To už je potom taková komedie, že zloděj okradne zlodě. To tam nemají žádnou ochranu. Tu rodiče bohužel nepoužili. Ona použila vlastně upravený fonty do té hry od překladů her. Jo, to nebyla její práce. Takže vlastně taky něco ukradla. Já, když jsem to dělal, neříkám, že jsem se neinsporoval nikde jinde. Mimochodem... Jejich čeština stále používá fonty od překladů her. Píše Squee. Takže jsi udělala vlastní font plus tu A oni teďka teda mají tu 03, která je lepší překladově, ale ten font mají od překlady her, protože byl... Oh. Kono a pořádně na hlas. Ahoj Pořani, zdraví vás Ruda z Pořanskýho. Už tam nejsem já! Už tam nejsem já! Ta Ruda má ten Constellation patch, stále reprezentuje ten Starfield jako já hodinkama. Praje, tohle je moje poslední snad už v téhle ty kauze video. Oh. Kde se doz... Uf, chat, je to stejně poslední video, jako je tohle, můj poslední long drive stream. Víte konečně, jste chtěli furt ty důkazy a to vyjádření jak jsme tu češtinu king, udělali. Baby. Jo. Tady, po, tady mé krátké předmluvě no, s tím pustá, video přímo na Let's go. čet ten druhý na obrazovce je doslova ani ne 30 sekund a už Hail doslova king, tady, tady 200 korun. Můžete přestat potvrzovat ruda efekt? Hail to the king, baby. Proč najednou lidi rýsavou, může přestat? Kamo, vyloženě, ten ruda je na obrazovce a mně přišlo 6 alertů během jedné minuty hlavního programátora, kde vám to ukáže a veškerou tu situaci, co se stala vysvětlí. No a než začnu, tak bych jsem ještě chtěl nějaký drobný věci k tomu říct. Hlavně co se týče tady té streamerky. Ahoj yeah, yeah, je okay, boys, el cifra dos, zajíc, neonit, gifted, Taky chvíli bude Ruda top donátor. Reálně to bude stejně jako včera, prostě Chonker konečně přijde to top dono. Snipe Ruda. Není všechno tak, jak se může zdát. Zvá... Dobré, Medmong, 12 euro, dobré, jo, Medmong, garnátek ze 14, děkuji. Pro fejků, děkuji. Hail to the king, baby. Asi někdy do posavač ale je hodně těch, kteří třeba mm. i na Twitchi zahlídli a měli Jel co těch. s ní Já končím s tím, reálně, můžete, chat, vy reálně prodlužujete tuto reakci a ještě nabíjte tomu Rudovi, že on opravdu jediný vítěz, on bude mít pravdu, jediný vítěz celého tadyhle z toho dramatu budu já, stejně jako Heizet je vítěz každého dramatu, protože já, oh, OK kluci. OK. Je, yeah, yeah, je vítám vás. No, OK, chlapci, vedmo hodil 10 darovaných sabů, ruda efekt. Nokia, dík za Prima, Vojta zdižuráš na poloviční rychlost. Oh! Tak zní jak Zeman, já si myslím, že každý zní jak Zeman trochu na poloviční oh, rychle. no! To je konec How to tohle. do King Baby. Uh... Nějaký reakce nám na ni přišly a e, přišlo nám hodně jakoby takových nepřímých důkazů e, jak to vlastně s tou její češtinou jako bylo, no. Jelikož jsou nepřímý, tak nemůžu konkretizovat no, e, kdo za ní stál, ale sama... Hele, hele, hele nepřímý důkazy, ty vole, to je vlastně jako to, co Ruda dropoval. V celých předchozích 40 minut. To Rozhodně tam nebylo nic, co by se dalo označit za jakýkoliv přímý důkaz. Byl jako za 9, do dík za 2, Hokejové Maniak dík za 5, Darovaných Savošů, Neciků dík za kilijáše, Neonej dík za 500. Hoši, seriózně, ruda efekt. Já furt nevěřím, že je reálnej, to se nic nepotvrzuje. A tu češtinu nedělala, jo. což jsem si Hail samozřejmě game, myslel. No, ty nepřímý důkazy směřují všechny na Jeden lokalizační tým, překvapivě ne ten, který jsem si myslel. <těk> Pane, v minulosti jsme mu dali češtinu, no, kterou to oni je to chtěli dělat. Čtvrtý hráč metodo. ještě. Takže se tomu jako nedivím. No. Nebudu říkat, jaký to je tým, ale ten jí v tom pomáhal, samozřejmě. No. Takže Ruda řekl, máme nulový důkaz, že to nedělala sama. A je tady tým, který jsme nejmenovali a ani ho teď nejmenuju, u kterého mám nulový důkaz, že jí s tím pomáhá. OK, zatím dobrý intro. A další věc. Jí se tahle ta kauza extrémně hodí, protože díky tomu vlastně získává spoustu těch followerů na... Rudo, tak ale už zase, did minule si strávil 40 minut tím, že je irrelevantní, nehraje ani ten Starfield a přece do ona není žádná konkurence, ale zároveň na tom profituje. Může to být jedno nebo druhý, buď může být t úplně k ničemu ani nestreamuje ten Starfield, nebo to dělá všechno pro to, tivo, aby měla tu pozornost za co a co nejvíce diváků a followerů. Buď může teda 9 měsíců nic nevydat, anebo teda farmit ty nový followery, ale nemůže přece v obojí, ruda. A tviči. A podle těch reakcí, co jste mi psali, já nechci na ně házet nějakou špínu, ale jenom tak těch komentů k ní bylo víc, kdo s ní... Přišlo mi na Whatsapp. Už jak měl zkušenost na Twitchi. Ok, já se jdu přečíst, jenom abych věděl. Pamatuju si, když začal streamovat, bylo naprosto evidentní, že v tom masivně pomáhá její partner. Ok, a to je špatně, nebo to zase nechápu, jak funguje vztah, nebo čem je jako špatně, že partner podporu... nechápu, upřímně, to, je asi jenom prostě je zase pařanský problém. V podstatě celý streamování YouTube kanál vzali jako továrnu na peníze s modelem pod tónu. Jak tady Ruda může dát něco takového, když ty vole sám říkal, že není vůbec přitažlivá jebemu? Které měly nalákat na teens, což jí podle plánu vytvořilo armádu simpů, kteří chodili po ostatních stranách a kontrolovali, zda se o ní nemluví několikrát u mě stolkovali. <skrý> to je další streamer, to je má je kartel. A pak jeden z nich vysypal, že jsem o ní mluvil a v později pouštěl útržek zvukového záznamu streamu a byl oheň na střeše. Sama přišla a vyhrožovala mi nahrášením kanálu a co se o copyrightech. OK. Vrátím se k jejímu modelu. Lechtivé názvy streamu, narážky a podobně. Chat! Můj stream je Teplo a konstantně každý streamoval svým ptáků a že o toho někoho z vás tady vysaju. Znamená to, že tím pádem taky jako si dopouštím stejné hry, ale mě to projde, protože nejsem ženská? Nebo tady mám armádu, gay, ass, neuvědomili, neuvědomili si jednu věc, celé by to fungovalo, kdyby nějak vypadala. <laughs> Oni sám řekli tu stejnou prostě pointu. Že skutečně za. Steřinko, já musím, já to, já jenom musím něco toho, jenom musím, já jsem si teď vzpomněl, že musím vyndat sušičku a sorry, to považuji za důležitější, než rudovo blekotání. Jsem za sekundu zpátky. Sorry. Delongu, díky za tři měsíce, Jakubosík za Kiliáše, děkuji ti. Tondo, díky za 200. Ruda efekt. Pak je tady komentář u tebe pod videem. Vy si uvorte jim rád, tyvo, tam jich je asi 300 snad. Mně se to nechce loudno, už. Ale jako... Osobně jsem s Pařenským rájem chtěl spolupracovat Hail na korekcích king, češtin. Jejich systém, kdy se vydá já, je překlad co nejdřív pro všechny a kdo chce, může spolupracovat na korekcích, mi přijde super. A jo, já souhlasím. Tak já jsem to zkusil. Ovšem narazil jsem na blok v podobě Rudy a jeho podivné osobnosti. A, ah, a teď tady jako teď přichází ten zdroj, proč tam tolik fluktujou lidi za toho půl roku. Rychleji než tady moderátoři. Ruda se veřejně vyjadřoval k češtině, kterou jsem zrovna opravoval ve smyslu, že já překlad je téměř perfektní a čeština nepotřebuje víceméně opravy. Stav v češtině, které jsem měl zmapovaný, tak jsem na Discordu slušně vyjádřil nesouhlas a napsal jsem, co vše bude potřeba ještě upravit. Dnes byl můj komentář smazán. Moc! Banujte v Četu, zakažte komentáře, banujte aj na Discordu. Ohradil jsem se tedy a ptal jsem se, proč byl můj komentář smazán. Odpověď byla stručná. Prý to, co jsem psal, nebyla pravda. Nebyla to rudová pravda. Zeptal jsem se, v čem konkrétně a proč byl komentář smazán. Nebylo na něj a napsáno, v čem se mýlím. Ten způsob komunikace se mi nelíbil. Pak jsem dostal ban na webu i Discordu. Hele, je to komentář pod videem. Nevím, že to být jako bernou minci sledovatele a followery je schopna udělat cokoliv, no. Fakt jo. Takže, tak. A další věc. Tím, že je schopna udělat cokoliv, tak udělá i věci, které by se dělat neměly, že jo, ale nechci házet na ně špínu, ale musíte vidět obě dvě strany mince, protože my jsme byli nařčeni, že jsme jako ukradli její texty, ale Překladění se ozvali, napsali to potom k nám i někdo do komentů, a je to tam veřejně, se to tam dá najít. Jo. Že ona použila vlastně upravený fonty do té hry od překladů her. Jo. To nebyla její práce, takže vlastně taky něco ukradla. <laughs> Nebo taky. Já to drama začínám milovat, protože on je tu plot twist. K těm fontům se vyjádřím, neboj se, pokud vím, tak jsem se omluvila Parasovi, ten tady je z, toho, ne z pařanského, z překlady her, který jsem přišel, aniž by si mou omluvnou zprávu přes Twitch odpověděl, odpověděl, přímo, aby není odpověděl. To teď nehraje roli, nechci dělat rozboje. Je mi smutno z toho, že ležím v žaludku i vám z překladů her, z toho, jak se vše vyvíjí, se opravdu nedívím, že se mezi sebou jako překladatelské skupiny furhádáte. <laughs> O. Oh. Rudův překladací nástroj je skvělý. Můžeš nahradit vše najednou a uložit jim to smiley face. Lů teda, to tam nemají žádnou ochranu. Tu rodiče bohužel nepoužili. Ty vole, tohle je jako fakt, tohle je bizár. Tak jsou ukradené fonty v češtině, která následně byla ukradená rudovým adminem, teda rudovým programátorem, který už nechce teď dělat další češtiny, ale má tady teda jako promluvit. To jste, v... to jste úplně v... já, já reálně začínám opravdu se přiklánět na tu stranu těch frajerů, co komentují na Facebooku a sice je to všechno zadarmo, o čem se tam do dů... podádat, stejně je to s... Hrajte to v angličtině. <laughs> to je, to je, to je f... Ty furt něco. Tak a to připomíná starý dobrý časy internetu. Víš co, kde v opravdu na přelomu toho tisíciletí všechno kradlo, všechny mapy byly dostupný na netu a každý to využíval a dál modifikoval. Modi, mody, mody se prostě upravovali random, Všechny no to, to je zadarmo. No tak samozřejmě je to k... uživatelská čeština. To ani nemůže být spoplatněný, když to je v cizím díle. Nebo jako takhle. Byly incidenty, kde jistá Red Dead Redemption čeština propagovaná jako tady Rudou byla za paywallem a šla stáhnout z jenom první kapitola. A může za to dostat donaty, jako třeba překlady her, jo. Ale, ale ty češtiny jako taky nejsou placený. Jo. Když jsme nasčeni to, že jsme něco krali. To už je potom taková komedie, že zloděj okradne zloději <laughs> se, se smájí, mě to se to je... Skvěl už v chatu, čus. Nejsou ukradený v pravém smyslu, byli na GitHubu, OK? GitHubu. Na Zinku jsem už poslal vyjádření, zítra bude aktualizace. Ne. Ono to bude pokračovat i zítra, čete. Já mě je úplně jasný, že já si zítra začnu pohodička videohru a někde v 11. Vojtas dropnul další díl a já. <laughs> přiložím si hlavu ke spánku, to přiložím si pistoli ke spánku. Fakt jako nepříjemný, jo. No, e, pokud vím, tady napsala, tak jsem se Parasovi, tedy je překladu her, uh -huh. který jsem přišel, aniž by mi na mou omluvu správnou omluvnou zprávu přes teď odpověděl přímo, jo, tak se mu to je za rok další série, ne, zrušej a to, a to teď nehraje roli, nechci vyvolávat další rozbroje, povídá, jo, mám tam obsaný. Je mi smutno z toho, že ležím v žaludku i vám z PH. Z toho, jak se vše vyvíjí, se opravdu nedivím, že se mezi sebou jako překladatelské skupiny pořád hádáte. Je to hrozná škoda. No. Proč se zasádá? Takže... A ona asi vydá potom k vyjádření k tomu no, Myslím si, že to už ty fonty má. Vojda Ruda nosí každý stream tu jednu stejnou košili, nepřipadáš si trošku jako... Což je ruda já v roce 2020, co když reálně to je prostě znak toho, že něčím prochází. Já taky mám takovou košili a vím, co to znamená. Ale taky chodím na skoro každý s ve stejným černým drygu, protože jich mám pět identických. Má spát jako originál. Jo. Tady šlo mě o to, že to bylo všechno nárychlo. No, no Soutěživost. <laughs> asi by se dalo říct. No, ale to pokračuje, že ze jejího týmu teď se tam na jejím Discordu chlubí nějaký Haman. Nám samozřejmě chodí škůdci do SM. Jo. No. Mají z toho radost, že tam můžou přepsat tolik. Je to zajímá, už teď mám vyjádření na mém Discordu. Skvělé. já se na to velice rád klidně podívám jako zítra, ale já mám jako celkový odpor k Discordu a k uzavřeným komunitám tam, protože za svoji streamovací historii po každý, co jsem vlezl na libovolný komunitní Discord, tak z toho nikdy, ale nikdy nevzniklo nic dobrýho pro mě. Nikdy v životě. Nikdy. Ať už to fix byl moderátorský Discord, ať už to byl komunitní Discord, ať už to byl Discord okolo turnaje, ať už to byly Discordy dalších streamerů. Já jako zůstávám na veřejném prostoru, kde všichni můžou vidět, co se děje v chatu a tím to pro mě končí, protože to, co jsou schopni jako lidi dělat ty vole na těch discordech, když je to pak nepřímo zodpovědný, to je něco jako neskutečného a opravdu Ačkoliv teda tady jako koukám už na čtvrtý nebo teda třetí rudého video, jak si trošku proti řečím a bude to vypadat jako schizofrení, ale je lepší se zdržet mimo tohle to drama, speciálně na mojí pozici, protože fakt jako opravdu mám extrémně špatnou zkušenost z toho vždycky řádků a pokazit nám tu češtinu. A jenom vědomost si zapadá, že jedným klikem my jsme schopni dát všem, kdo tam škodí bán a druhým klikem... Já jsem šašek, to říkal Ruda, no, myslím, ty, že v tom předchozím videu. To máme zálohovat. Klam nebo šašek, no. jedno z toho. Uh, ty špatný editace, který tam někdo napáchal, no. Takže tady se nám slečna směje, že tam nemáme žádnou ochranu, <laughs> Samozřejmě, že máme. Jo. No, a pro jistotu, aby jsme vás neškádlili. A stejně těch editorů tam máme registrovaný hodně přes 300. Pokud. Je, tak jsme registrace uzamkli. Pokud se to neuklidní. Máme tam spoustu skvělých editorů. Zítra, a to je, když si začnou lidi trollit Wikipedia stránku, to začnou editovat, že jo? A pak se to musí vracet. To se dělalo s mojí Wikistránkou, to se to jako chápu když tam bereš prostě něco, co funguje. A když tam máš velký trafik, tak to lidi začnou trollit. plná verze oficiálně všem, tak vyjde i nová verze, kde bude opravdu hodně. Jo, naše čeština editací. Takže bude úplně ve skvělé formě. Vše na všechno vyjdou update a všechno bude lepší. Jestli to třící, už teď není nejlepší. Tak to definitivně bude. Co tady AI jsou. Jo, tak si to budete moci samozřejmě zítra stáhnout. No, a editovat teď budou moci jenom ti, kteří jsou tam ověření, a jo, máme jich hodně, takže není potřeba, aby se tam někdo další přidával. No, no a teď k tomu nejdůležitějšímu, a to je vyjádření našeho hlavního programátora k tomu, jak tu češtinu udělal, a tam vám to všechno řekne, poví a ukáže tady to video je. Ahoj, tak tohle je moje vyjádření k kauze ukradené texty, nebo část textů od nějaký streamerky, veverky. A... On začne prostě mluvit srozumitelně, klidně a říkáš si, dobrý, konečně někdo není ruda. A troune to v 15, za 15 sekund, za 15 sekund nejmenuje, řekne od nějaký streamerky, které moc dobře zná, ví moc dobře. Až tam dropne jako prostě útok jako zase jako na vzhled. Jako dobrý? Já nevím, proč ty vole, já, tomu jako, já tomu prostě nerozumím, když do píči si tady vytáhne ty soubory, proč ty vole ty lidi si odmrdávají ty argumenty tím, že prostě a jednoduše se budou jako kokotí. Já to prostě nechápu. Na to jednoduché vysvětlení, protože s rudou vydrží dělat jedině další ruda. Mm, no, já, mm. Že to měl pařanský ráj propagovat jako svoji king, uh, češtinu. Uh, začnu hned ze začátku, uh, proč jsem jako neřešil tenhle problém nebo tuhle kauzu dřív. Když jsem se dověděl, že nás někdo našknul za kopírování dat, tak to pro mě byla opravdu jako poslední kapkaz a vážně jsem prostě myslel, že jde o podvod a snahu nás... Je ten soubor, Jde lomeno Starfeed, lomeno kauza. jedno mají je mít si vlastní soubor na kauzu. To už jako není prdel, no. To už jako... Já nemám takhle dobře udělaný soubor ani na svoje daňové přiznání. Protože uh, bohužel se tak stalo v minulosti už víckrát a v podstatě při každém vydání češtiny na větší hru Stačí se tady kouknout na kauza Hogwarts Legacy, kdy jsme byli, nebo já jsem byl osočený z toho, že jsem tu češtinu někomu ukradl, protože na tom jsem vlastně dělal ještě předtím úplně sám. A to bylo úplně vtipné, protože ten překlad absolutně neexistoval. Pak samé výhrušky a všechno. Pak taky vlastně The Elder Scrolls Online, kdy vyšly články, že vlastně to není udělané jako mod a to lidi nestahují, protože dostanou ban psala to nějaká ženská na nějaký svůj blog, kde bylo absolutně vidět, že ona absolutně tomu vůbec nerozumí. A pak ještě vlastně v tom textu ji přiznala, že jí to vlastně řekl někdo jiný, tuhle informaci, ale ona to podávala jako vlastní. A, a tak dále. Prostě jsem myslel, že i tady v tomhle případě jde o podvod a prostě chce někdo si na to nahrabat sledující. A nevěnoval jsem tomu čas, ani jsem nechtěl tomu. Ty vole, já bych fakt chtěl vidět ty lidi, já bych chtěl vidět, kde jsou ty sledující. Jestli na tom už půl roku někdo hrabe sledující, kde do prdele je ten nový streamer, který tady teda podělává, vole, každý AI překlad, který teď má tisíce sabů a je podle mě vedle mě, někde vedle mě musí být už ve Forbesu touhle dobou, ne? Kde je, kámo, ten mastermind, co teď ty má average, liter ty lidí na streamu? Sam těší ty slávy. energii, protože ten například... Je to hajz, jako No jistě! Kryset Ark se prostě vrací zpátky do hry. Uh, takže teď vlastně, když už mě všichni bombardujou s tím, že uh, se na to mám kouknout, tak uh, jsem si chtěl udělat vlastní porovnání, protože jak vám pak ukážu dál tu porovnání, co bylo v tom videu, já jsem ho teda nekoukal, protože já nemám opravdu... Hail to the king, baby. Ty volete, jak poslouchat rudu, ale s voice filtrem. Na to nervy. A, tak ty texty byly zpracované, jo, takže jsem myslel, že to je prostě nějaký podvrh, podvod. Když jsem stáhnul verzi, která byla k dispozici na webu Pařanského ráje, respektive ta první, kterou jsme vypustili, verze 0.2, a rozbalil jsem ji, tak jsem bohužel zjistil, jako, v čem je problém. A ono to totiž vůbec nebyla verze, která měla jít jako do oběhu. Nebyla to naše 0.2. verze. A... teď krát... Zápletka, za... pozor, jo, to zápletka zač... začíná to je intenzivnější. Krátké shrnutí pro ty, kteří už, nechtěj, nechtějí koukat jako dál. V rámci interních testů se dělali testy i s nějakýma datama z... ve veverčení češtiny a bohužel došlo k vypustění ty interní verze určený pro test a nemělo to jít jako mimo naší testovací grupu. Takže si stáhli její češtinu a dělali s ní interní testy. Zatímco Ruda v minulém videu říká, že nikdy v životě by, proč by kurva měl důvod stahovat cizí češtinu, že nikdy nebyl na její stránce, nikdy neviděl její video. Ty já se poseru, kámo. Ty já se poseru, ty vole. Takže ano, tady to jako máš, takže ano, ta první verze, byla opravdu její čeština, kterou jsme uploadnuli pod verzí 0.2, ale byla to chyba! Nebyla to krádež, byla to chyba. A 02 verze, která jako měla jít do běhu, tam bohužel nešla. Takže tohle je v podstatě to vyjádření, došlo k lidské chybě, a nebo chybě techniky. OK, a teď přijde jakoby omluva, Sorry, jsme dementi a nadávali jsme streamerce úplně zbytečně a dělali jsme si z ní prdel, jak vypadá, že je neschopná a ve finále jsme jenom my kokoti, stáhli jsme si její češtinu a uploadnuli jsme ji na náš web. Že jo? Jako, on se teď přizná, proč to video má další 27 minut? Já tomu nerozumím. Jako, jak dlouho musíš být, ty vole, v tom jako... Tam už se ale dostávám do nějakých spekulací. No a tohle je prostě vyjádření... A kdo chce jako si poslechnout, jak to mohlo vůbec vzniknout, něco takového, jak se to vlastně mohlo stát a stalo, no. tak uh, se do toho pustíme. První testovací verze češtiny, kterou jsem po převodu textu uh, vytáhl z Deeplu, a tady bych upřesnil, že já jsem vlastně nevyužíval tu uh, možnost x vlastně všechny ty texty přeložit uh, přímo v tom programu. Tam stačí zadat API klíč třeba k Deeplu nebo Google ještě je tam víc variant těch překladačů, tak když se tam zadáte API klíč, tak vlastně ten program X translátor, který je Zbytečně z toho děláte všichni Já netočím, 30, já netočím 37 minutový videa, já poslouchám, co z nich vypadne. Udělaný například téměř vlastně všech Bethesda her, tak on dokáže ty texty sám přeložit. To znamená, že když tam člověk otevře ty herní data, vyplní API klíč, dá to všechno přeložit, Aha. Aha. tak to má naprosto bez práce, přeložené a pak to může vrátit do hry. Jo. Jak to funguje, nevím, neskoušel jsem to. Každopádně ani nevím ostatní grupy překladatelské ani Veverka, jak, jakým způsobem to dělali. A vlastně mi to vlastně úplně, úplně jedno. A já jsem všechno a převáděl a je, je způsobem, na klasický to to text a překládal jsem to jako všechny ostatní hry. Takže jsem si dělal převodové skripty na to. A... Pak jsem uh, převáděl uh, ten formát zpátky do toho formátu toho programu, aby to šlo vložit zpátky do hry. Překonvertoval jsem to na herní data, vložil do hry, pustil hru, všechno fungovalo. Vypadalo to, že to funguje, uh, ale jelikož jsem to pouštěl uh, nově, tu hru, tak uh, jsem byl úplně na začátku a potřeboval jsem, aby někdo z, z našich testrů nebo editorů vyzkoušel, jestli to taky funguje, jestli tam nenaleze nějakou chybu v pozdější fázi hry. Aha. A bohužel, tam se zjistilo, že editoři mají problém s tím, že při rozhovorech nějaký pozdější fázi hry, jim zlobí kamera. Jo, a pak se řešilo, že jak to vypadá s anglickýma datama a tak dále. Takže já jsem dělal různé verze toho překladu, kdy se testovalo, jak to dělá, jestli to dělá s anglickými datama, jestli to dělá jenom s určitým souborem. S anglickými datama to bylo v pořádku. Nicméně, to, to, pořád neřešilo ten problém, jestli není problém jako přímo ve hře. Bak jako takový to asi nebyl, protože to by s anglickými datama jako nefungovalo, že jo? ale potřeboval jsem zjistit, jestli to s jinýma češtinama jako nedělá taky. Za normálních okolností bych tuhle možnost vůbec neměl, protože když my děláme češtiny, tak ji děláme jako první. Nikdo jiný prostě v tu chvíli nedělá, nebo není nějaká rozpracovaná verze, která by šla stáhnout a ověřit tuhle informaci, jestli to dělá i jiná čeština. Takže tohle já vždy většinou řeším prostě úplně na slepo. Prostě pokus omyl, různě kontroluju ty kódy, kontroluju prostě ty texty Aha. a tak dále, zkouším. Jelikož ale už existovala i na verzi češtiny, tak jsem vzal část dát, nebo respektive ten soubor, balík dat, který Uh, jsem si myslel, že je problematický a dělá ten problém. Aha. Vzal jsem ho právě z té verzi od Weverky uh, a udělal jsem testovací interní verzi pro náš tým, aby mi uh, editoři uh, ověřili, jestli je to v pořádku. v pozdě... Jo, to je bomba, já to chápu. Já teď jako nechápu, proč když tohle to lesto celou dobu jako ví a teď to tady přiznává proč Ruda má dvě separátní videa o tom, jak tam vaflí, že ta ženská je úplně zbytečná, její čeština stojí za hovno a že to ani nemohla sama zvládnout. A že nikdy v životě jeho překladatelský tým neměl potřebu stahovat cizí češtiny, proč by to kurva dělali, ať už od překlady her, nebo od ty vole, to, co, co zaštiťoval Fiola, nebo tady od streamerky. Tomu jako úplně nerozumím, že proč to do prdele trvalo kurva, proč to kurva trvalo tři dny se dostat k tomuhle tomu. Připnutýma komentářema. Dější fázi hry, takže jsem jim tuhle verzi dal. Protože Ruda je i užitečný idiot, ten programátor mu to dva dny neřekl, doufal, že to chcípne a teď momentálně už nezbylo nic. Já si to reálně, jo? Ta teorie, kterou jsme měli už včera. Ruda je úplně hovno o tom, jak to funguje ten software, tam prostě okolo něj běhá 300 různých editorů, který mu tam lezou na Discord, něco ty vole vytvářejí, tady jeden něco ukradne, tady jeden něco ty vole zmalí a Ruda prostě a jednoduše to distribuuje a on dělá ten ksicht a vy, má se prostě tu slávu tam vyhřívá na o můj bože, jsme nejlepší češtěnářský tým. Ruda je rád prostě a jednoduše, že pustí tu videohru a svůj 4K stream, že? Standardně prostě na cloudech si předává. A když mu prostě ty vole tady programátor řekne, já jsem to fakt neukrát, Rudo, ne, opravdu. Tak Ruda, hele, když to říká, já mu věřím, vole. A teď jako prostě za ty dva dny, tam máš takových prostě argumentů, že to je všechno píčovina, že pak už jako, ty vole, ale já teď, jako vole, kurva, už mi řekni, jak to bylo. Já na to nahraju vyjádření. Data. A potvrdili mi, že je to opravdu v pořádku. Takže já už jsem věděl, jako kde je problém, v jakém souboru. A mohl jsem se u nás na to zaměřit. Aha. A problém byl v podstatě naprosto jednoduchý. A byly to ty, tyhle ty cesty k těmhle interním souborům herním. Sice nevím, jako co to přesně dělá jako v textech, ale prostě to tam je. A nejsou to jenom tyhle DDS soubory, jsou to ještě další asi tři různé jako typy souborů. Řádku toho to zase tolik nebylo, do padesátky určitě. Takže pak už když jsem věděl, že tohle je blbě přeložený a dělá tuto paseku, tak jsem to u nás opravil. A byla to vlastně verze, která byla ověřená a byla připravená k vypuštění jako verze 0.2. Samozřejmě byla to verze bez ručních editací. Aha. Takové verze většinou jako ven nevypouštíme, ale bohužel bylo rozhodnuto, že prostě to půjde ven. Rozhodnuto kým? tady už můžu jenom spekulovat, kde se stala chyba. Uh... Rozhodnu to kým? Do prdele, jaká je tam hierarchie? Na vrcholu je ruda. Jo, prostě žádný ruda, žádný pořenský ráj, ten jako prostě bez toho, aby věděl, jak se to vytváří a měl nějakou kvalitní komunikaci, tak tam jako sedí, kdo jako rozhodl. Do prdele, jestli to je jeho čeština, a on to teda tady ten programátor to solo dělal spolu s tím DPL kdo teda jako rozhod? Jak je, k, bylo rozhodnuto, co to kurva znamená? Teď to asi bude znít jako výmluva z mé strany, ale nestalo se poprvé, že by na cloudu došlo k spožděný synchronizaci souborů. A v podstatě věc tak, že ve chvíli, kdy se nahrávala šeština na, z cloudu na web, tak tam prostě byla ta interní, kterou jsem posílal uh, editorům. Kdo ale rozhodl ty vole, že to půjde ven v té 02? Reálně kdo, kdo, já furt nevím, kdo to rozhodl. Tam jako na Discordu je hlasování všech těch 300 editorů? Nebo prostě Ruda dru, dupnul do stolu a řekl, jestli to nebude mít jako první, tak to nevydávej vůbec. Na test. A nebyla tam ta naše, která měla uh, v tu sobotu ta 0-2 výjít. A nebo. Prostě jsem ocas a nepřepsal jsem uh, tu interní uh, testovací verzi tou regulární naší, která měla být. Okay. Do našeho editačního systému jsem importoval ale správná data. Uh, okay. A verze 03, která vlastně byla připravená uh, ještě v době, předtím, než mě všichni začali bombardovat s tím, že uh, je tady nějaké naštění z uh, odcizení nějaký části dat tak uh, ta už vlastně byla připravená téměř a akorát, že se prostě vydávala až uh, do světa, až v nedělním streamu, jako večer. Uh, jenom pro představu, ještě jak jsem říkal. já už to jako máš celkem jako jasný přiznání a pochopení toho, kde jako vznikl ten fuck up. Já tomu všemu jako rozumím a chápu, že se to může stát a že to je lidský error a že nebyl úmysl ukrást tu češtinu. Tomu všemu jsem ochotný věřit po z tomu vysvětlení. Fakt jsem, ale v tu chvíli, a to je to nejhorší, je ten ruda ještě větší kokot, protože on tam dva dny nakládá, obvinuje, schizuje. Dokonce tvrdí, že i ona by to vlastně mohla ukrást. Není schopná to přeložit. A pak ty vole ten jeho vlastní kurva programátor, o kterém ještě říkal, že chudák, teďko von on odejde, on ten hejt už asi neustojí. Se přizná, že tu její češtinu stáhnul, použil a ty vole v dlení fixoval chyby. Do prdele! V tuhle chvíli prostě na začátku té rudové předmluvy mělo být omlouváme se, byla to lidská chyba, omlouváme se té streamerce, ano, použili jsme jí verzi na korekturu a teď máme nejlepší češtinu a příště to pohlídáme. Hotovo. Jasně, byl by si za dementa a musel by si spolknout ego, ale mohl by si dál pokračovat a lidi by řekli, hej, okay, ale hele, dobrý, v pořádku, hlavně se to vyřešilo. Vypnutelý komentáře, 37 minut, a treštolkování v prvních dvou minutách i po tom ztom. Do prdele! On ti řekne, ty vole, tohle je můj nejlepší programátor, kámo, dělá pro velké firmy nejlepší překlady. A on ti sám ten programátor řekne, ale já jsem to teda použil. A ten ruda, ty pičo, tak to mě dal až do nepříjemné pozice, že bych já musel říct, že jsem neměl pravdu. To do prdele. Na začátky. Počkej si nakonec a nedělej závěr. Fety, ale on vyloženě tady říkal, hele, pokud to nechce zasovat celý tajlec si schrnutí a tam to celý řekl, ty už to jenom opakuje složitější. Ale jo, já to dokoukám, s nejsem dokoukal předchozí do i to před předchozí. se neboj, že já to teď vypnu. je opravdu ty exportované herní data. to není prostě text. na to se prostě musí dělat převodové skripty, protože takhle by to samozřejmě nešlo vložit do překladače když by se to překládalo přes ten X translator jak jsem říkal, stačilo by zadat API klíč a přeložilo by se to samo, nemuselo by se to exportovat do tohohle formátu. Mm -hmm. A tohle je ještě formát jako trošku jiný, tam ještě trochu víc dat u té verze, kterou jsme jako dělali, ale to je v podstatě jedno. největší problém u takovýchhle dat je ten, jak můžete vidět, tak vlastně ten soubor obsahuje dva typy dat. Jeden, když by se natáhly ty data a překládali, tak na, jedné straně ten. Včera říkal, že to je nejlepší programátor, že by nikdy neměl potřebu stávat cizí čeština. Koum On koum tady teď řekne: Hele, ty vole, je, nikdy cizí čeština to, nebyla takhle čále, brzo, teď tady byla vodský, tak jsem ji použil, protože očividně to fungovalo. Pak jsou tady ještě nějaké ID a tak dále. Tak dále. Problém, kdyby to bylo všechno, kdyby byl source destination na jednom řádku, tak je to úplně easy, prostě jednoduchý skript. Uh, prostě parser, uh, JSON, XML, JSON, to je úplně jedno, jednoduchý, ale tady bohužel problém je ten, že když je to rozsekané na víc uh, řádků, tak uh, ty parsery prostě s tím mají velký problém. Chceš a... mi říct, to že to je ten hlavní programátor, dělá údajně pro miliardové firmy, má problém rozparsovat tohle, já nevím, jestli si vymýšlí, nebo je to výsněh v oboru. <laughs> já, já, já nevím, sorry, já, já se absolutně nevyznám v tom, co mi tady teď ukazuje. Pro někoho to pravděpodobně bude extrémně vtipný, já nemůžu říct, že bych to skledával vtipným. Očividně to není moc dobrý programátor, skoro nějaký basic, když neví, co znamenaly ty DD soubory. Já, sorry, já v tomhle vím hovno. Jestli tady jsou říct, co expertizu, jsou mají expertizu v tady z toho oboru, tak to pravděpodobně vypožadují za extrémně fany. Mně to jde teď mimo. je to prostě do jednoho řádku nebo prostě rozum. Na jednu stranu Bůh ví, co Borec Rudovi řekl ty první dva dny, aby si zachoval tvář. Je to mě jasný, teď on chtěl zdrhnout, on prostě hlavně ty vole, ty Rudo řekni tohle. Rudo to tam četl jak užitečný idiot z toho textáku, přijal nějaký urážky, nějaký ty vole svoje schizodoměnky, že jsou všichni proti němu. A teď jako je v prdeli, je prostě v, je v patový situaci. A jestli někde na konci bude velká omluva, tak jako v pohodě, ale já nerozumím po tom, co on se tady fakt jako přizná a řekne, že to byl lids lidský error. Tak jsou tady ty první dvě minuty, kde Ruda zase prostě ty vole, plive akorát kyselinu. Zhodí, takže tady se musel, museli dělat jako složitější skripty, není to zase nějaká úplně věda, ale není to až tak úplně no, banání. Není to věda, já nebudu no. říkat, jakým způsobem to řeším já. Každý, kdo si to řeší, si to nějakým způsobem řeší. Tím v podstatě, že v sobotu vyšla ta 02 verze, pro mě vůbec nekončila práce. Ani zdaleka. protože my editace neděláme v žádném cizím softwaru. My jsme jako mohli teoreticky to editovat v tom softwaru X translátor, a vlastně by odpadly veškeré starosti, které byly jako s převodama těch dat, textů do našeho editačního systému s něj a tak dále a tak dále ale na edit všech her máme prostě vlastní interní řešení a potřeboval jsem dostat kompletní texty, jak anglické, tak české, do toho našeho systému, takže jsem potřeboval ty data dostat do takového formátu, aby to šlo importovat a hlavně pak vyřešit kompletní automatizaci, aby nikdo ručně nemusel texty z toho editačního systému vytahovat, pak je vkládat do toho X translator programu, a, ale aby se to dělalo automatizovaně. V editačním systému máme pouze čistý text. Takže i na tohle se musel udělat převodové skripty, které nejdřív ty věci, co nemaj, nejsou text a nemají jako v, v editu co dělat, tak je odstranit. Pak data importovat, pouze jako čistý text. A pak vyřešit vlastně i zpátky vrácení všech ostatních jako dat do těch textů předtím, než se to importuje zpátky do toho X Translator programu. A tam ještě nastal jako menší zádrhel, protože obvykle uh, tahle automatizace je kompletně řešená přes uh, terminál a X Translator na převod textu, který se používá, tak uh, on nemá terminálový režim, pouze grafické rozhraní, takže i pro tohle jsem musel dělat zvlášť skript, který ve virtuální prostředí simuluje pohyb myši a, a posílá přesně na souřadnice a pořadí a čas, tak aby simuloval prostě to naklikání Já celého teď procesu. Já teď jako chápu, že tady vysvětluje, dát. jako jakým způsobem se češtiny vytváří. Já nerozumím, v čem je jako to validní k tomu, z čeho byl obviněný. A pak vytvoření a k čemu se už teda přiznal. dát v tom X uh, translátoru. Jakoby, a vlastně všechny češtiny, které já jsem dělal. Jako to video se jmenuje, jak tu češtinu udělal, to jako hej, dobře, tak asi jako tak koledoval automatizované jsem si o to, ale... a, a, automatizace je možné, možné vyvolat přes mého Discord bota, který... A, který... Proč mimochodem v té omylem vypuštěné verzi, kterou si stáhli jenom na kontrolu, byly upraveny slova a smazány její podpis. Nebo jsem minul kritickou informaci. No, no, ona nikdy neměla jít ven, ale byly tam nějaké zásadní úpravy, jak kdyby mohla jít ven, no. Mají přístup vlastně všichni uh, vyšší editoři a vlastně přes příkaz Neminu uh, si vůbec nic? a název hry uh, se pustí ten bot vlastně pustí automatizaci na serveru uh, a pak, když je dokončená, tak uh, pošle jako zprávu odkaz ke stažení aktuální verze. A tady se v podstatě můžeme kouknout na porovnání těch verzí, když teda jako chcete porovnávat verze, když jako řekl jsem, kde nastal problém, ale porovnáme si to teda. A mám tady porovnání, kde vlevo je interní verze, kterou jsme používali na testování. To je ta špatná verze, bohužel, která jako vyšla do světa omylem. A tady je ta verze, která vít měla. To je ta první verze bez editací. Můžeme pak kouknout ještě porovnání ty první verze bez editací a pak to, co už lezlo z editačního systému. To takhle Kuda já vážně stáhnul dvě minulý videa a tady les to vydal bez komentářů. On stáhnul ty předchozí? Jo. Předchozí dvě videa zmizely. což se jako nedivím, protože vzhledem k tomuhle přiznání, ty předchozí dvě videa jsou totální sračky a zapírání. Ať už na základě toho, co si Ruda myslí, nebo na základě toho, co mu nakecal ten programátor, který teď mluví. A vlastně, který já jsem importoval. Já ten... čekám na zprávu Wartamerovi, ať si, si stáhnej ty reakce, že už jsou bezpřednětný. Tačního systému. No, takže tady jsme si ukázali, jako kde byl problém v těch cestách k těm interním datům, proč se to vlastně celé řešilo. Tohle jsou oni. No a když se kouknete, tak vlastně všechno zelené jsou rozdílné řádky. No, no, takže rozumím. tady je vidět, že prostě těch rozdílů je tam mrak. No, no jasný. No tady let, tohle z toho už je, jak když ona ukazovala její překlad a ty překlady her že když dáš takovýhle obrovský množství textu do DeepL, tak ti to po každý vyjde i jiný slovosled. Že tady máš tvor je uklidněn a nemůže reagovat, versus tady je tvor se spamatoval a nemůže reagovat, jo. Co fakt jako, čím delší věty, tím jako jináčí slovosled, překlad a tohle všechno. A... Že to prostě nejde vygenerovat, nebo není tam ta šance, že by se to vygenerovalo na 99% stejný u takového množství textu. Tady se pak můžeme dostat do fáze, kde už vlastně nesedí ani řádky, Protože tady jako tenhle problém jsem taky řešil, jako u naší, našeho překladu v pozdější fázi, když se to importovalo, že vlastně uh, neseděly řádky. Uh, neseděly řádky a to vlastně tak, že uh, mezery mezi jednotlivými řádkama, tohle to jsou třeba texty, uh, třeba dokumentů ve hře. Jo. Já nevím, proč a... prostě Ruda tři dny zapírá, jenom aby mohl ty vole na svém streamu být říct, že kámo, já jsem první, jsme, jsme, první, který mají češtinu na Starfield. Proč prostě ty vole se nedostane na moji pozici a neřekne čau, já jsem první, kdo může hrát Starfield a nemá prostě presky. Kámo, ty cesty k tomu, aby si zachoval tohle ego tady jsou? Jo, a jsou mnohem jednodušší ty vole, než tohle vaflení celý víkend. Tam prostě to odřádkování nesedělo. Jo, tady to má prostě špatně. Je možné, že v nějaký novější verzi to vyřešila, anebo to prostě neřeší, že tam ty řádky nesedí. Ani nevím, jestli to ve hře reálně dělá nějaký problém, jakože je to prostě roztahle na víc řádku ten dokument. Asi když to nebude nějaký dlouhý dokument, tak to ničemu jako vadit nebude. Ale... Ale v podstatě Jive, to je... Jedno. Já fakt nechci, jako opravdu nechci přeceňovat svůj vliv a ptám se jenom vás, právě mě to vrtá hlavou myslíte si, že bychom se dostali k tadyhle snu přiznání, kdyby se to nikdy nedostalo ke mně, abych na to nereagoval? A jenom by se byly ty komunity tady od streamerky, od překlady her a bylo by to, jenom by to bujelo v té vlastní bublině? No to teď jako nemusíme řešit vůbec, jo. To je jenom jako říkám Kdyby to bylo jako, že by to byl a snesitelný damage vlastně control. Těch pár komentářů by se jsou smázlo tam a tohle všechno. Veliké. Jo. Takže asi k tomu tolik. Teď se můžeme podívat na tohle to je naše první verze a tohle to je naše aktuální a můžeme si to dát porovnat. Ty vlastně za to můžeš ty. No jako je to vtipný, protože ještě včera mi fryer psal, ty, psal, ty vole, ne každý by se měl, nejenom ne protože, nejenom protože jsi sledovaný, by se směl srát do každý píčoviny. A kde jsme dneska? Ne, je prostě víš co no. jo, můžeš držet hubu a je to, pro, je to víc profitable. Teda, tady je rudá efekt, tak to je speciální to, jo, ale... Jako hlášení, že jsou to velké soubory, tak. A tohle to jsou, tohle to vlevo je naše aktuální a vlevo je první verze. Takže jak můžete vidět, i tam je jako mrak věcí, protože už se hodně věcí editovalo. Tady vidíte tyhle ty stopy, kde je změna. Jsou to takové, jako vždycky, jasně má to prostě 200 000 řádků textu, takže samozřejmě za tolik editoru nemáme, jo, aby tam bylo tolik změn vidět, ale je tam dost změn. Je tam nějakých Uh, něco přes 2000 řádků. Již jo, já tomu věřím. Opravu. Já věřím tomu, že teď je ta čeština vůbec lepší. Že ta 0.3. bude možná i fakt no jako reálně to nejlepší to, možná to čeština takonec, momentálně. No. Já tomu uh, jako věřím. Je mi to líto, že se něco takového stalo. Byla to nejspíš prostě lidská chyba se chyba. člověka. A omlouvám se prostě ve verce, jestli to takhle jako zasáhlo, ano. nicméně pro nerozumím, že je z toho taková ale kauza. Jako neřeknu, kdyby, jsme, kdyby tady se řešilo. Prosím tě, ta kauza je kvůli tomu, že pracuješ pro člověka, který je schopný opravdu ty vole bez informací kopat všude okolo, vidět ty vole všude dvojitý agenty a být sexistický dement dřív, než ty vole mu řekneš tu pravdu, protože vidí, že jsi to posral. Jo, to jenom já ti jenom jako odpovídám na tvoji otázku, která teď tady padla ve videu. Bylo to, že ona tady, nevím, nechala desítky, stovky, tisíce člověko hodin na ručném překladu a my jsme si jako v uvozovkách vypůjčili část dat a použili to jako v naší verzi, ale jako jednalo se téměř o verzi, která prostě vylezla s minimem editací z překladače, takže to byla prostě akorát jiná verze, Uh, translátor překladu. Já souhlasím s tím, že jde o píčovinu. Že to fakt není ukradený ruční překlad a že to je ukradený to, co vylezlo z DeepL a že to reálně oproti ručnímu překladu, který trvá měsíce, byla relativně krátká, rychlá, několika práce. O to ale ubožejší je, že takovou sračku je schopnej dva dny zapírat, mlžit, a urážet všechny okolo sebe a banovat. Než konečně ty vole řekne, jo, tak jsme si vole ten první den půjčili něco, co prostě vypadlo po pár hodinách, protože to někdo měl dřív. To je to bizární. Oni neukradl ledvinu, oni neukradl půl milionu, oni neukradl ty vole překlad, na kterým kurva strávila tisíce člověkohodin, hodin, jak on sám říká. Jo, Tady je o to, že on doteď tady ty vole není pořádná omluva a tady a výložně by ani nepřišla, kdyby se to takhle nerozmázlo. A dva dny je tady prostě naříkání, říkání, jak ty vole, já jsem irrelevantní šaše, clown kokot a ve finále stejně dostaneš tohle. Jo. Takže nevím, proč to jako je takové pozdížení kolem toho. Protože Ruda do prdele no, půl, kámo, tomu, cíl, já nevím, to, vole. Co se to stalo? Omlouvám kvůli se. Kolik těch programátorů se musí vystřídat, aby pochopili, pro koho dělají? Ještě bych uh, chtěl poukázat na jednu věc. A to je ta vlastně, když jsem porovnával teď ty data, tak jsem si stáhnul verzi i uh, češtiny překladu her. A jako nejvtipnější na tom je to, že když se podívám na tady je složka teď češtiny, tady je složka překladů her. Tady ještě mám nakupovat ty fonty. porovnání ty soubory. A jako nejzajímavější na tom to, že třeba fonty, pozná, to jsou prostě dovět. ty soubory, které... Už pro něj nedělá nic, já ho znám, kdo to dělá. Pracuje se mnou v práci a říkal jsem mu, et se vysír na toho blbce. Jakože už, takže pracuješ taky v Ústavu fyziky kondenzovaných látek? Řeší českou diakritiku, která nefungovala, jako bez úprav ve hře. No, jenom pro pochopení, tohle jsou prostě soubory, kde jsou uložené fonty. In-game fonty, kde se určuje... To, to reálně prostě je jak špatný vtip. Do baru přijde Zaměstnanec ústavu fyziky kondenzovaných látek, streamerka Aruda. Jakým způsobem se jaký znak bude ve hře zobrazovat? Nebo prostě fonty jsou, jakým způsobem se budou znaky zobrazovat a je to po jedno, jestli je to v Wordu, Excelu, prostě v počítačích. To jsou prostě fonty. Nasměruju z k Barmanovi a přesnění. Sadím se s tebou o 500 a babek. První soubor fontu. Uh, byl vytvořený 1.9. v 10.22. To je tady verze. Moje vyjádření o fontech je zde, OK? Jej! A už jsme tady až po koule, tak to můžu zrovna přečíst, že jo? Právě jsem dopsala vyjádření k fontům. Ráda bych se vyjádřila k fontům. nenapadlo mě řešit. Fonty jsem našla veřejně dostupné na GitHubu překladů her, ani jsem nepředpokládala nepře nic jiného, vzhledem k tomu, že překlady her mají zkušenosti s překladem Fallout 4, který používá prakticky stejný způsob ukládání fontů. Přišlo mu úplně zbytečné fonty vytvářet znovu, když už je přede někdo udělal. Blahuje jsem si myslela, že překladatelé nejdou proti sobě a že záleží především na kvalitě překladu samotného, což je něco, na co jsem osobně pišná. Přišel mi tedy naprosto v pořádku boží font od týmu, který dělá překlady a fonty na hry už 13 let. No, to je zase vypůjčení něčeho cizího. Aj, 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 aj. Aj, aj, aj. OK. Kdyby mě kdokoliv z překladu R kontaktovala osobně a přímo, tak bych fonty okamžitě stáhla a zařídila se podle toho. Věřím, že by se nechovala jako ruda v případě, že by s tím byla konfrontovaná z důvodu, o které můžeme pouze spekulovat, kontaktovali napřed vás, jakožto média. Jo, Zink, oni to vlastně měli na tom Zink článku, že jo? Aha. Tím se samozřejmě neobhajuji. Poté, co jsem to zjistila, díky vašemu článku, jak jsem se Parasovi, jakožto zástupci překladu her, okamžitě osobně omluvila přes PM na Twitchi a veřejně na Discordu. Můžu Discordu, momentálně jsou již fonty v mé češtině i slovenštině zcela nové a moje. Pro úplnost děkuji tímto člověku, který mě kontaktoval na Discordu a sadu fontů pro mě udělal a následně mě naučil, že vytvářet upravené české znaky do existujících fontů je jednoduché. Okay. Po s ním jsem si tedy všechny fonty upravila znovu a sama, bych měla jistotu, že upravy jsou zcela mé a nikoho jiného. Zároveň v suvka, kde je to celé záležitosti jsem přišla na to, že překlady her, jeden z fontů má špatně, takže čeština bude zadově je ještě hezčí než do posud. Přikládám porovnání mého fontu a špatného fontu. Chápu. Jak ve verky. tak úplně stejný soubor vytvořený v ten samý čas je uh, překlady her. A to samé ten druhý soubor, ten je vytvořený 1.9. v 10.44. A tady je ten druhý soubor vytvořený v no. 10.44. No vlastně. Proč z GitHubu? Nevím. Tady absolutně nechci soudit. Nicméně, věce má tak, že jsou to naprosto totožné soubory. No? Takže ty fonty udělal jeden člověk nebo někdo a jeden od druhého to vokopíroval. Kdo od koho? Nevím, ale jako typoval bych tady tu stranu, ale zase říkám, nevím. Třeba se na tom, že, že Veverka použije ty fonty, se třeba s překladama her domluvila a je to tak prostě domluvené. Jo. Ale nejsou to jenom fonty, je to i ten soubor a konfigurační, který určuje, a, které znaky má ta hra používat. Když se ho tady kouknem... Já nechápu, proč to prostě nepřekládají v Comic Sansu. Úplně napr bez změn. Prostě Abych vám mohl říct, v dementi, vy to chcete, ty vole mít. v češtině, tak tady máte, užijte si Comic Sans a odmítnu bych na elaborování. Naše verze, třeba s překladem her, to je v podstatě jedno. Dáme si to porovnat. Tak, jak tady můžete vidět, tak a, tohle je strana překladu her a je i veršina. A tady vlastně přidávali oni ty české znaky, které se mají používat v jednom i druhém řádku. No, prostě jsou tady přidané separátně na konci. Uh, když to já jsem si na to dělal skript, který uh, mi to seřadil prostě nějak Tohle To video reálně mohlo být o 20 minut jako kratší, minimálně. Jo, prostě, hele, ano, lidská chyba, posral jsem to, omlouvám se, teď už je ta čeština 100% originálně naše. Hotovo. Ruda stáhnul předchozí videa, omluvil se, že se choval jako dement. Hotovo. Mohlo to být fakt takhle jednoduchý? Opravdu mohlo? Smysl úplně, aby to nebylo takhle... A vůbec. ještě třeba dobře, poukázání, a hele, ona teda jako fond vzala z překlady her, takže jako vole, taky to nebyla úplně fair game v tom, že to prostě... Jo. Ne, ne. Je to úplná kravina, ale řešíme úplně vyhrocenou aféru, tak chci poukázat i na takovéhle detaily. Já, když jsem to dělal, neříkám, že jsem se neinspiroval nikde jinde. Mimochodem, jejich čeština stále používá fonty od překladů her, píše Skví. Takže jsi si udělala vlastní fond plus tu slovenštinu, a oni teďka teda mají tu 0.3, která je lepší překladově, ale ten font mají od překlady her, protože byl. V... Uh... No? Já jsem dobrý. měl otevřený třeba. 86. A ještě před vydáním té hry jsem zjišťoval, jak je to technicky udělaný, abych to jako dokázal udělat bez toho, abych to nějakým způsobem musel nějak složitě zjišťovat. A věděl jsem, že je to takhle udělaný. Proto tohle já už jsem měl připravené předem, protože ty české znaky se nemění. Takže já jsem věděl, že tohle tam prostě musím přidat, a napsal jsem si skript. Mohl jsem to tam skopírovat takhle, ale já jsem přesně věděl a nechtěl jsem, aby jsme se dostali do fáze, kdyby to třeba někdo z překladu her otevřel a řekl, hele, to je to samý, tady to úplně skopírovali jednak jedný. Jasně, de facto je to to samý, ale já jsem si dal aspoň tu práci, abych to tam udělal jinak, aby to nebylo úplně jednak jedný. Proto mě absolutně strašně mrzí i to jako selhání, že se řeší kopírování cizích dat, když já i takovéhle kraviny jsem v té naší verze řešil. Mohl jsem se na to vysrat. Musel jsem tam skopírovat jednak jedný, to samé ty fonty jsem tam mohl jebnout jednak jedný, prostě úplně bez úprav. Ale prostě jsem to tak nedělal. Tohle už byl bohužel můj poslední projekt. To je všechno úžasný, ale prostě jako ty vole no. Jako jo, dal si z práci, skvělý, ale prostě Posral z toho a šlo to řešit tak strašně elegantně, s takovou pokorou, která se nedostala nikde. nikdy. A za ty nervy mi to opravdu nestojí, a protože já s týmu jsem dělal vlastně téměř všechny velké hry, jenom já. A, a s každou se prostě pojil nějaká kontroverze, nějaký problém, a za ty nervy mi to opravdu nestojí. Já jsem to dělal prostě pro zábavu, pro komunitu, pro lidi i pro sebe, aby si lidi prostě tu ty hry mohli užít prostě v češtině a nemuseli čekat prostě dlouho. Jasně, jsou to prostě translátor překlady, ale někomu to pomůže. To, a to byl prostě záměr. A já už si maximálně udělám nějakou češtinu prostě pro sebe, pokud bude nějaká hra, kterou si koupím a budu... Nejvíc komediální mi přijde, že Rudovo příjmení je pokorný. Chlapci, já... Ty vtipy se píšu sami, já tomu rozumím, ale ty vole. prostě hrát a udělám si na ní překlad. A takže takové malé rozloučení. doufám, že se na mě jako nikdo tady nebude zlobit, za podle mě ne je zase tak jako velký průser. Prostě šlo o omyl a opravdu přímě říkám, že to není Já souhlasím, ten průs, já zase, já souhlasím, ten průser není obrovský. To není ukradená ledvina, to není podělaný barák, to není podělaný komerční projekt. Fakt není. Tady jde o to, že to chování bylo fakt, jak kdyby byli nařknutý do píči z toho, že ty někde zbaslili půl milionu. Tady je obrovský průser, nejenom v tomhle chybě, ale v tom spolíhání na to, Rudo, teď řekni tyhle sračky a hlavně zapírej, zapírej, zapírej! Já končím, tohle to vyšumí, tohle z toho se nikdy v životě nechytne žádný velký streamer. A jestli jo, tak o něm řekni, že je skurvený clown, který je irrelevantní, chce si na tom vydělat a už ti tohle jednou udělal u Hogwarts Legacy a neměl pravdu dement. Ty vole. Záměr. Omlouvám se ve verce, jestli jsem mi nějakým způsobem ublížil. A to je asi všechno ode mě. Tady programátor řekne, já se omlouvám, je to její překlad a v prvních dvou minutách Ruda řekne, ty vole, tam musel být nějaký tým a já nemůžu říct, jaký, mám jenom tušení. E, e, reálně. Podle mě, i kdyby teď ten programátor rozrazil dveře tomu Rudovi do studia, kde on bude sedět v tom žlutém trikotu a řekl mu Kurva, ona to udělala, tady je ta její čeština do píči, já ji použil. Tak ten Ruda, a, a kdo to tady utekl z ústavu, to, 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 to je nějaký Vojtův agent, on mu vymil mozek, on mu gifnul týr tři a, a teď tvrdí, že ta čeština ve skutečnosti je od ní a, a, a že má počítač a umí udělat deep L, já to dnes nechápu, jak ten program funguje, když jsem distribuoval 30 češtin. Užíte mě... no. Užijte si hry a mějte se fajn. Ahoj. No, tak, si... tak... a teď předpokládám, že Ruda, který tvrdí, že neviděl jedinou reakci, tak si kurva aspoň pustil to, co ten programátor řekl. Jestli teď Ruda řekne, já jsem jeho video neviděl, já ho jenom distribuju, tak ty pičo, já už tady opravdu exploduju. Jste to slyšeli, já jsem z toho opravdu špatný, protože v tom bylo selhání, bylo to způsobené tím, že jsme byli tížený na čas a člověk může udělat chybu. Z naší strany to nebyla vědomá. Vy nejste tížený na čas. Vy sami na sebe vytváříte tíhu, abyste mohli se honosit tím, že jste první. To je, kdybych, kdybych, já řekl, hele, já jsem v pátek měl na píču nastavený stream, protože jsem měl jako jediný klíč a byl na mě tlak. Nebyl, kurva, mohl jsem to klidně spustit až v sobotu. Tady nestál Todd Harvard s pistolí, který mi říkal, ten preskyt nedostaneš, že ho nebudeš na v pátek. To je, to je tvůj vlastní časový stres. Jste úplně v pohodě mohli tu češtinu vidět až v sobotu. To je jenom o tom, že chcete být ty, který vydávají jako češtinu, který vydávají češtinu první, že si to sami udělali závod. O tom, kdo to bude nejrychlejší, ne, kdo to by nejkvalitnější, aby to hrůda mohl mít v titlu každého streamu. Opět streamujeme v 9 večer novou hru a už máme češtinu, protože jsme kurva nejlepší. Má chyba a nikdo do poslední chvíle nevěděl, jak, co se stalo a nikdo to neudělal s Můžete si myslet cokoliv, ale nebyl v tom žádný špatný z naší strany úmysl, ale jsme z toho špatný, protože jsme, ty češtiny děláme pro vás, děláme to s láskou a k tomu neexistuje samozřejmě žádná pořádná omluva. Chci se za celý náš tým vám samozřejmě omluvit, mrzí nás to, a snad takovou malou satisfakci za to bude, že s češtinama nekončíme a ten distribuční systém upravíme tak, aby k vám byl maximálně vstřícný. Což znamená, že naše češtiny. Budete si moci stahovat na streamu jako... Bude fakt fryer. on se jako teda omluví, ale primárně tu omluvu jako směřuje těm pařanům, který psali ty sračky, který dál budou psát sračky, který tam stáli při něm a věřili mu každý ten blud ty poslední dva dny. On jako neřekne třeba, hele, omluvám se Vojtěchovi. Já jsem ho nazval, vole, že je jako irrelevantní pičus, a lže. A teď jako teda se ukázalo, že vole, on to jako trefil a že opravdu teda jako ty argumenty tam nejsou jo. A můžu se třeba omluvit té streamerce, ale potom co jako já jí grillnu v prvních dvou minutách, tak ještě tady jako teda aspoň tu omluvu směřu na tu komunitu. Protože jsou moji ostatní už do hajzlu. vždycky, protože jsme komunitní, tak to testujeme. Takže vám vždycky vyškočí a že stream, takže se můžete stáhnout češtinu, což je příjemný, no. Ale všechny naše verze, i ty nejnovější, budou vždycky ten den, kdy to budeme vydávat, dostupný už je na webu. To znamená, že na webu budete mít i ty nejnovější. Že už nemusíš chodit Go do chatu stream, na jeho stream. Na stream, okay. protože je třeba v práci nebo někde, tak si pak můžeš zajít na web a tam ta čeština bude taky permanentně. Okay. No, takže vydávání češtin bude k dispozici... Stejně jak na Twitchi a na YouTube, tak i na webu. No, nebudeme tam už dělat. Byť musíte brát ohled, že ta. Hele, chlapci, Ch jako chápu, je to jenom můj dojem, nebo opravdu chápu, že Ruda fakt tohle video točí jako na first feel. Že on fakt jako začal to intro, kde nakládá a pak si úplně poprvé fakt pustil to vyjádření toho programátora a teď vlastně mu došlo a teď teda jako backtrackuje. Že on opravdu ty vole není ani natolik jako na té úrovni, že by si nejdřív spustil ty vole to vyjádření a pak podle, on fakt jede konstantní prout myšlenek, jak kdyby na to reagoval live, až na to, že na to nereaguje live. To je bizarní. To je... A i tak ty vole! neuříznu ten začátek. Je, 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 je. To je... Ty myšlenkové pochody jsou neuvěřitelné. Vždycky poslední verze je ta testovací, občas je ještě upravujeme, ten nemusí... ale on si nemůže dovolit druhý take, protože musí všechno mít první. no, no, 100% může tam být něco špatně, už se to mnohokrát stalo, proto jsem to nechtěl dávat na web, dokud to jako naše komunita přes stream neověří, že, a, že na ten web dáváme vždycky až ty, tak to jo, musíte tak brát. Já to pak vždycky z toho webu tu poslední třeba nahradím tou správnou, jo. ale budete to mít i tam. Aspoň takhle nebudeme napadaný, byť už teď poslední dobou to vůbec nebylo, že naše češtiny jsou nějakým způsobem nezpoplatněny, ale musíte vytvořit určitou akci, s kterými jako něco máme. Tak teď už ta akce je jenom přijít na web a kliknout si na to a stáhnete si to. Jo? Já tam teď v průběhu asi zítřka, no jak budu vydávat ten Starfield zítra, tak postupně všechny, jako by budete to mít nalevo, který vám odkazoval na stream, tak teď to vám to bude přímo na tu aktuální češtinu. Na levo budete mít všechny ty aktuální rovnou ke stažení. Takže tam postupně nahodím, možná je to stihnu dneska večer, než půjdu ještě spát, uvidím. Každopádně v blízkosti maximálně dvou dnů tam budete mít ke stažení všechny nejnovější češtiny na webu taky. Jo? Klikem na Marušku. A to tak už zůstane. Jo? Takže podmínka přijít na stream přestane platit. Jo? Tak snad aspoň takovýhle ten malý ústupek, co jsme udělali, bude vám trošku stačit jako omluva, a moje srdeční taky. No. Mrzí mě to, mrzí to našeho programátora, mrzí to celý náš tým. My jsme do poslední chvíle opravdu mysleli, že to prostě tak není, ale lidský faktor selhal a to se někdy stane. Jsme jenom lidi, děláme chyby a když je člověk ve časovém stresu a chce to stihnout všechno, aby to klaplo, tak se to taky nemusí úplně povit. Tak to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Já vám děkuju za nadcházející snad podporu, že na nás nezanevřete, děláme to pro vás a končit na češtinama nechceme, jo. A budeme lepší. Tak. Naviděno. Zdař a pář. Hrozlivý, hrozlivý. Ve finále to je prostě, hele hoši, zůstaňte se mnou, vole, já teda udělám ústopek, ale pro vás. Nebyla tam jediná mířená omluva přímo na slečnu. Prostě tam nebyla. On na to jako neměl. Naopak nebyla ani kurva schopnej vystříhnout jeho první intro, než si teda prosposlechl, že ty vole, tady opravdu se to posralo na jejich straně. Tak i tak nebyl schopný po co se sám mrkne na vyjádření, ze sebe vypotit to jedinou větu, prostě omlouvám se za ty nařčení, které byly v předchozích dvou videích a mažu ty dvě videa. Jo, a to je prostě ty vole, fakt. Tady jde o hovno, co se týče prostě té tý krádeže, prakticky, jako, jo, že nejde o tolik jsou to AI překlady, jejich několik verzí a nebyly tam, jak on říká, ty stovky jako lidských hodin, nebyl to vole překlad. Tak jde o to prostě, o to otřesný, odsporný chování ty poslední tři dny. Reálně ten programátor ty jako měl ty tisíckrát víc pokory než, nebo opravdu jako to, tisíckrát víc pokory než Ruda. Fakt, že jo. No, um, teď teda jako prostě, jaký je moje vyústění z z toho. No, já jsem rád, že jsme se dobrali někam teda jako, kde si můžu říct dobrý, tak jako, hele, vole, pravdě bylo, nebo ve spravedlosti, jakkoliv tomu chci říkat, bylo za dost super bombastický, můžeme dál pokračovat, jo. Teď jediný, co teda jako nad čím přemýšlím, je jestli jako teda vole smazat ty reakce, co on smazal teda ty dvě předchozí videa, tak jestli smazat ty moje reakce, které jsou jako který Wartamer má vydaný. Protože tím teda jako řekneš dobrý, je to ukončený, peace. Ale zmizí to jako bez důkazů a nikdo už se nebude moc zpětně podívat na to, jaký strašný, jako jak za, jak za hroznýho za tam fakt, ale jaký zapírání tam bylo ty první dva dny než ty vole, přišla tady lesta katarze v podobě, že už bylo jasný do prdele, že už není šance mlžit, už ten programátor ty vole s tím půjde ven, jo. Já, ne, neomluvil se ti, já nechci, aby se Ruda omluvil mě, protože čistě upřímně jeho omluva mě je úplně uprdele. Vím, mě kurva zajímalo, co si o mě myslí Ruda Pařan ty vole, jak si myslím, že nemůžu dělat tady tu práci, protože bych se zhroutil tady z každého dementa v chatu. A to se někdy může stát. <laughs> jo, ale opravdu potřeba, aby jeden z nich byl ruda. Jo. Čili já opravdu nepožadu, aby se omluvil mě. Já jsem absolutně v pohodě s tím, že mě ruda vidí jako klauna, protože myslím si, že já jakožto chlap chlapovi, v momenty, začal nakládat na mě a tady na na, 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 slečnu, ty vole, já jsem mu taky začal nakládat. Oba dva jsme si vyměnili docela ostrý banter. Já jsem mu řekl, co si myslím ty vole o vo 40 tníkovi ve žlutým trikotu, který vole má za 8 let 16 tisíc odběratů a myslí si, že za pár let mě překoná a já budu irrelevantní a on bude stát preskyty. Jo, si myslím, že jako ty urážky jsme si tady vyměnili docela jako slušně. Tudíž jako já jsem úplně v pohodě. Myslím si, že jako to byl fairway rap battle. Jo. Bachá by to neslyšel z Lukáš, přesně ale jako já si myslím, že v rámci jako tady který on fakt jako nevěnoval tu omluvu, tak já nevidím moc důvod, proč bych jako to měl mazat. Jo, nevidím důvod, proč bych to měl mazat. On tam neodvolal věci, které řekl v těch předchozích dvou videích, on je prostě smazal bez toho, aby se k ním jakkoliv vyjádřil. On to prostě nechal zmizet. A já odmítám to jen tak jako nechat zmizet, jo. Smazal to kvůli sobě, jasně, že to smazal kvůli sobě, skvý. Ježíš Maria, tak hele, smažeš to a budeš doufat, že dostlíní na to zapomene a jedeš dál s těma češtinama. Jo. Já to tam nechám být. V případě, že Ruda. V případě, že Ruda by projevil takovou iniciativu a takovou pokoru, když už se jmenuje pokorný, a koule a nějakou jako mužnost, a normálně tady napsal slečně, že se omlouvá ještě jako specifický. A když už by byl v tom, tak třeba teda i mě, ale jak říkám, já to nevyžaduju. Hele, jsem úplně v pohodě s tím to potom smáznout a říct, jo, byla to píčovina, ale vyřešilo se to. Kdybych se do toho kurva jako nevložil, tak pravděpodobně by to prostě zůstalo v tom zatloukačském módu a nikdo by tomu nevěnoval zase takovou velkou prostě pozornost, jo ale to, takže já to tam nechám být a nechám to na Rudovi. Fakt to nechám jako na Rudovi, jestli se jako ještě ukáže jako charakter, nebo ne. A to je asi jako nějaká, to je jako jaký moje uzavření. To je prostě nějaký moje uzavření. Jo, ne, opravdu mě fakt Nejvíc, fakt mě za celý ty tři dny to celý ty tři dny mě absolutně fascinuje. Jak u takového sporu, kde i on sám opravdu ty všetně programátoři řekne, že jde vlastně o nic, o testovací verzi, o něco, co ti DeepL vyhodí za pár hodin. Ani ne. Tak je schopný se prostě rvát do krve a ukazovat na kohokoliv jiného. Vo všech říct, že jsou pejčusové. Nebo to líknul Indian, nebo jsem to líknul já. Že to není šance, že by ona měla překlad že je ženská, že ani nemá PC, že nemohla ty vole to udělat bez dřívejšího přístupu, který podsunul nějaký recenzent, nebo já, když jsem měl ten jediný, Že fakt, opravdu v tom sebeklamu, v tom křehkým egu, všichni vokolo musí být celý svět proti tobě a nemůžou mít pravdu, než ten vlastní člověk, ty vole, který na tom dělá, proto ani není ruda, ten nikdy v životě na češtinu nesáhl, mu fakt už ty vole řekne, ty vole. A co mě teda samozřejmě taky ještě mrzí mimo jako teda toho rudu, ale to je s každým takovýmhle jako užitečným idiotem. Ať už je to novotnej, ať už to je rajchl, ať už to je ruda. Je, že i po tomhle tom tam budou stovky, stovky lidí, který furt, i kdyby tam teď povolil komentáře, ti řeknou, já si stejně myslím, že Vojtěch je strašný píčus a neměl se do toho srát. Co mu je do toho buzíkovi? Už přestaň si jako Ruda. Uh, ty jsi vyloženě psal celou dobu, ty bys si mohl moderovat slovenských politikov. Budeš hrát už Long Drive. Um, OK, cool. Jo. Že fakticky jako tady je průser, že ty vole, jako samozřejmě ten Ruda není jediný, kdo je v tom klamu. A tady, když odhalíš ty vole, ty karty tak stejně ty vole tam budou stovky lidí, který furt jako to prostě budou muset nějak vytěsnit. A protože by to do prdele ty vole ukázalo, že ani oni neměli vůbec. pravdu s těma komentářema. Ať už umí reakce, nebo u té jeho, která už teda je smazaná, že ty už se jako nedochovají. Nebo i u toho Zink článku. Jo. To je fakt jako, to je extrémně v hajzlu. Hmm. To je 310 komentářů. 310. Den jsem hrál s češtinou od Veverky a den od Pařanského hraje. jsou tam rozdíly. Každý si to může porovnat. Ta Veverčina stála za píču, takže tu nepodporu. Agrelus sprý 26 let, ale vyjadřování a projev 14-letý chovanec pasta, pastáků. Chovanec pastáků, jo. Jasný, no, to jako jo, bratře, ale jako víš co, jsem z prostej píčů 26 letej, určitě. Co ale nejsem, nejsem 40 letý ty vole lhář, co bude den zapírat, a co bude celý víkend zapírat češtinu. Je, jako. Lolon tě nazve kaunem, zbytečným člověkem, Ukradne překlad, který vydá omylem, má sexistický narážky, nakládá tobě a tý slečně, co to jde, a pak ho ještě donutíš, aby se omluvil. Ne, no, já si nemyslím, že se omluví, já si fakt nemyslím, že se omluví. Opravdu si nemyslím, že by to přišlo. Tady fakt ty videa jsou smazaný, nějaký vyjádření, který je jakž takž bez toho, aby to zničilo jeho ego, vydaný pro tu jeho komunitu těch pařanů, který dál budou psát, tyhle sračky, i když. I ten Ruda, ten Ruda, kdyby teď natočil video, kde řekne, hoši, Měl jsem, neměl jsem pravdu. Vojta měl byl celou dobu v právu, myslím si, že to je to dobrý streamer. Tak stejně ty vole lidi, kamo, já nevím, vole, Rudo, podle mě ty vole jsi nechal vymít mozek, jo, chápeš? Do prdele, vole. Nefňukej, vrchu, ve nefňukej, jsou to zmetci. Ty máš asi 15. A určitě to je i vekový průměr tvojich fanoušků. Kámo, oni přeložili online hru Elder Online. Co si přeložil ty? No, hovno, stejně jako Ruda. O čem se bavíme? Alebo ta nezabudka, že ho to obvinujete vůbec? Já, absolutně, já, sorry, já tady ta jazyková bariéra mě strašně dává na prdel, já vůbec nevím. Mm, mm, mm. Vědět, že tam budeš poště druhého, tak jdu přihodit nějaký tisícovky. Kámo, ruda F, on mysnul ruda efekt. Hele, tady je ta borka, co psala, že skví je odporná, ale sleduje rudu. A je, že já mám všechno na obličeji blízko u sebe, že reálně vypadám jak šikmo okay, ale ruda, že je nejvíc sexy muž. Tak tady nechala komentář, jsem se ani nevšim. Ty čteš knižky fanliště a koukáš na filmy s českými titulky, to ti titulky neruší, když tomu rozumíš. OK, jak to není útočný komentář, tak to je v pohodě. To je jenom čistě otázka. Tak to je Gucci. Zkus koukat na film s přízvukem. To jo, ale když umíš anglicky, doporučuji anglicky spíš než český. A to, to je legitimní point. Já už jsem si myslel, že to bude sračka, ale to je reálně legitimní point. Opravdu dívat se s anglickými titulkami, protože tam pak se dějí ty slova přesně na to, co říkají, je dobrý a líp se tím naučíš tu angličtinu. To souhlasím. Že reálně, to, to je dobrý point jsem se spletl. Celá tato kauza nemusela nikdy vzniknout. Já souhlasím. Po vydání Hogwarts bylo dost času změnit přístup překladatelům k lokalizacím. Jenže v klasický překladatelský týmy se nále tváří AI z prostý slovo. Přitom mohli a měli přejít s modelem AI češtiny Dayvan pro hladový hráče a pak v klidu ručně překládat. No tak jakoby překlady her furt jako měli tuhle verzi. Oni ti ji nedoporučují, ale mají. Zatímco dělají na tom překladu. Ne, raději chceli proti větru, nechali rudu virus, nechali ho vybudovat překladatelský AI tým, vypilovat kontroverzní systém distribuce, a.k.a. že musíš být u něj v chatu, využít tam koment, který je dost často v sub only, takže jako jo, vytvořit editační komunitní nástroj a když už nakonec i překlady her EU vydají svoji verzi AI, byť se paras opakovaně byl do hrudi, že co bude živ, tak nikdy paskvěl jako AI na svém webu nebude mít. <laughs> Tak koukaj, kolik vlastně verzí AI češtin vzniklo a řeší, kdo komu ukradl překlad z DeepL. Ty vole, tohle je jako ostrý komentář. Ale ty vole, no. No. Nefakako. jako jo, opravdu to ukazuje, že v momentě přijde nová technologie a teď se má změnit zajetej pořádek. To bylo už v tom únoru. Budou lidi, co se z toho poserou, budou lidi, co na tom vyrostou, budou lidi, kteří radši odejdou, než aby prostě a jednoduše najeli na nový systém. Jo, vždycky to bude volet, když, hele, to je fakt definice toho, když se kácí les, ale má to na úložtu, ne na svém babu, takže tohle aspoň dodržel. jezí, <laughs> Jo, je fakt jako, on tady má legitimní pointu. Do prdele, když se kácí pes, tak lítají řízky. Ne, vlci, když se kácí. Ne, ty vlastně vyjou a karavana jede dál. Ale to... Kdyby do prdele fakt byl někdo profesionálnější, kdyby dřív ty vole klasický překladatelé řekli hele, to je já, je to sračka, ale tady to máte, protože opravdu hele, prostě je to v pohodě přes to DPL, a lidi kurva, který se nebou chtít učit anglicky, se to nikdy nenaučej. A tohle budou preferovat. Je to rychlejší, je to zdarma. Jo, Češi to budou milovat. Pojďme ty vole to dát. A my můžeme zatím bylo. Po... Fakt, jako kdyby tam přišlo rychlejší přizpůsobení, tak je pravda, že ty vole, kdo by si řekl, hele, Ruda, podle mě je fakt bowler. To opravdu bylo rozhodnutí, hele, znouzecnost a někde se to muselo vybudovat. Ten Ruda fakt byl, ty vole. Na krás ten byl, fakt byl. Ten Ruda byl na perfektním místě v perfektní čas. to už moc sklizíš, čeho je moc? Ukáž? Kdyby měl každý tyto problémy a hovno děláte to zalové. Ty vole Jasenče, musím vypnout, to je hnus samý chytrák. A... Taurene, prosím tě, jako já chápu, že jsi asi jako lehce zklamaný, protože jsi byl na jiné straně ty tři dny. Ale prosím tě. Potom, co jsem tři hodiny svého času strávil tím, že jsem sledoval tyhle videa a nějaký vyjádření k tomu, nech mi prosím aspoň těch pět minut, kdy si to můžu užít, prosím. Pět minut. Jo, pět minut, jenom mi napiš, že třeba, hele Vojta, svole, já jsem rád, normálně seš píču, že se tady reješ do nějakých sraček, ale tady legitimně se to asi jako dobralo k nějakému víceméně aspoň jako něčemu, co se zdáleně, vole, podobá happy endu, tak jako dík, vole. Jo, jako prostě, mi to uprdele, tu, tu češtinu nepoužívám, hradu to v angličti, ale jako dík, vole, to cením, že jo. Někdo by se z toho třeba posral. <laughs> to už to bylo 6 minut, Ok, cool. Vojta se v podstatě přiznává, že jako jediný dostal klíč. Tady jsou moje skrvavené ruce. Že ano, tím, že jsem největší streamer mi sama Bethesda poslala preskyt a dostal jsem klíč. Já se přiznávám veřejně. Tady jsou moje skrvavené ruce. Já jsem dostal klíč na videohru. A, a, teď se přiznám ještě víc, není to poprvé. Chytili jste mě. Ale ta pizda, co jí promuje tady a zastává se jí, tak tu hru v podstatě ani nevlastní. Moment. Ta holka co lže a tu češtinu si asi vytáhla, já nevím odkud. Jako reálně ty vole, když tu hru chceš překladat, tak tu ruku musíš vlastnit, jak ji nepřiliš. Ona ji nevlastní, ani nestreamuje. Když nestreamuješ, to se rovná, že nemáš tu hru. No fakt jakoby. Když neuděláš aspoň jeden stream ze hry, tak ji nevlastníš. Není žádný důkaz, že tu hru máš koupenou nebo smazenou. Zajímavý. Přijde mi hodně divný, že by měla češtinu do hry, kterou vlastní a ani nestreamovala lidi. Zamyslete se trochu, používejte mozek a ty to taky, pokud nějaký máš. Proč vždycky tohle píšou lidi, kteří následně vyplodějí větu, kde neumějí dělat tečky, velký písmena na, na začátku věty, neumějí dělat čárky a slovosled je reálně, jak kdyby to prostě psal Maďar, který se ty volete týden učí v Praze češ češtinu. To je bizarní, to je fakt jako masakr. No a teď samozřejmě ten jako průser je, že ty vole tohle to jsou jako ty lidi, kteří se podívají na tu Rudovu jakože vomluvu a řeknou, kamo to je frajer, ten Ruda je bowler, on ještě se jí vlastně omluvil. ta ženská může zůstat úplotný, ale Ruda bude pokračovat a ještě líp než předtím, miluju Rudu, kámo, já bych ho volil, vole, já bych ho normálně volil, kdyby kandidoval, to je fakt masakr, vole. Fiola je něžná. <laughs> tohle je největší, tohle je největší potvist celý tý dramy. Baty, prostě Baty napíše, že Fiola je opravdu něžný. Já jestli někdy uvidím, jestli uvidím ten rok Fiolu třeba na jak k němu prostě přijdu a řeknu, Filipe, pojď na mou hru a jenom ho obejmu a, budu, a odmítnu elaborovat, řeknu mu, mají ho chytnu a řeknu, Filipe, ty jsi tak něžný a, odmít, a odejdu a odmítnu elaborovat. Ty piču. Počkejte, až začne dělat překlady Žalud a jeho banda, budete ještě rádi <laughs> Hej, tenhle má legitimní point, jestli je tady někdo, kdo bude mít, kdo je schopnej, kdo je schopný mít víc moderátorů a editorů než Ruda, tak to nemůže být nikdo jiný než Petr Čeklaud Žalud. Pařanská čeština je top, bude se s tím muset smířit. No, No je, no. Potom se vyřešil ten úvodní problém s pomocí zjistí češtiny, tak byl možná ta ještě fakt teď je... Oh! oh no! Mimochodem Čeky dnes oznámil, že to plánuje, no joke. Ty vole, a neplánoval, pro, neplánoval náhodou i Čeky, že bude mít nějaký vlastní jako štáb, kde by byl ty vole, sledoval s tím stream a volby, nebo on vždycky jako řekne nějakou jako bombu, že fakt ty velký plány jsou jako velký, ale pak to dojede samozřejmě na to, že ty vole by to někdy musel realizovat a dost často to jako to, že Dobré jo, ale bíste jste tady trošičku podpásovka, jo. Já k vás tak poslouchám, to se nedá, jsme jen lidé. Rudá tu omluvu měl vypalovat tak, že mělo hrát tohle celou dobu na pozadí za co mluvil. Ty finální tři minuty. Dívej, nikdo netvrdí, že jsme jenom lidi, fakt jako ty vole, já opravdu jako reálně i tomu programátorovi věřím, že jsem nahrál omylem. Jo, fakt jsem, já jsem fakt ochotný věřit i tadyhle s tomu. Opravdu jo, že udělal úplnou pičovinu a že to fakt tak jako, že to teda neplánoval. Že teda si vypučil, jako překlad, aby zjistil, kde je problém a pak tam teda fakt jako to posral. Věřím tomu, fakt jako jo. To chování potom, ale ty vole, to je to. Vyspělýho, dospělého člověka neurčujou jeho chyby. Určuje ho, jak se postaví k tomu, když ta chyba přijde když dopadne na lidi v okolo něj. To je do prdele to, co přece definuje nějakou vyspělost. Ne to, jestli děláš chyby. Do hajzlu je jedno, jestli ti je vole 15 nebo 50. Vždycky budeš dělat chyby. Tedy jde o to, jak se kurva k tomu postavíš. To je to, co do prdele definuje. Jestli jsi chlap. To je celý a vždycky to tak bylo. Okay. To není poprvé, co se vám něco nelíbí. Stále vytváříte věci, které jsou pouhým ulhaným nesmyslem. Před 19 hodinami, no teď už nejsou ulhaným nesmyslem, teď už jsou pravdou a i rudovou pravdou. Co bych ještě upravil? Hrajete si na svém písečku a nechte konkurenci žít. No hlavně to není, jako ruda není moje konkurence. Za prvé je na YouTube, za druhý já ani nepřekládám hry, takže Hell fakt jako to. Agrailus, ty jsi kus velkého kokota. Zveřejníš video na určitý spora jednu stranu na druhou útočíš. Kamo, já jsem si dosá pustil obě dvě videa od začátku do konce. A prděl, to, že mi jako jeden přijde jako že což se prokázalo, ty vole, co jako sorry, no, se omlouvám. To, co je, reaguješ jako na drozích. To mělo být na drogách, nebo? A ty podněcuješ nenávist na pařanský ráj? No jo, je tomu tak? Rudovi to nepíší na Whatsapp, ale na ICQ. <laughs> to je píči, kámo, to je fakt prdeli. Zapařenický raj v kalotách XD. Jako víš co, hele, když už nic jiného. Ty tři dny byly relativně zábavný, klasicky díky lidem, co mají moc peněz a moc volného času tady dropovat bomby. Tady je fakt jako šílený, jak ty dva dny ty lidi psali, proč by po 25 češtinách měl potřebu někdo krás češtinu někoho, kdo udělal jednu jedinou. A ono to tak fakt jako, když si jako říkáš, ty ve proč, jaký jsou to? Ale opravdu, když musíš fakt si musel jít do toho hluboko, podívat se na to a pak ti to, ty vole, opravdu ten programátor sám řekne. A to, jak tam fluktují ty editoři a programátoři, ty vole, no, to je masakr, man, to je fakt masakr. celá rudová prezentace. Ty. Já tady můžu projít ty komentáře už jako u Rudy, protože, protože. Čau, jsem taky skoro 50 letý tlustý překladatel a tvůrce tutoriálu pro Farming Simulator. A když jsem poprvé viděl na netu Rudu z panického ráje, přesně jsem věděl, jak nikdy nechci v životě dopadnout. Ruda prostě nikdy nebyl ani nebo nejostřejší tuška v penále. Kámo. Co ti jebe? Počkej, kamo, tobě něco, někdo řekne něco špatného, ty vytáneš jeho čet a pak mu ještě dáš mute na několik hodin, smiley face. A co by si chtěl, abych jakoby udělal? Jakoby zapíral tři dny, točil na něj videa a nakonec můj moderátor vysvětlí, že jsem neměl pravdu, nebo já nevím, co po mně teď jakoby chceš, když mi tady frajer jako po tom, co bylo přiznání, tak mi napíše, dobré Vojtas, tak si jako vyhrál po třech dnech, ale jakoby jako stejně si ještě jako docela píču, upřímně. Jo, tak jako super, ale ty vole, jo, dobrý, ale asi jako s takovým mindsetem úplně nepotřebuji číst do prdele přece jeho názory, vole, že jo. To si taky, no ty vole, jako tohle z takovou vůbec nemění nic na tom, že jsem koko arrogantní, to jako souhlasím. Tohle je důvod, proč si, proč si lidi myslí, že streamery jsou tašky, protože je reprezentuje Ruda nebo já, ty vole, tak teď moment. Místo aby borec řekl, jo, můj tým se chtěl flákat, nevěděl jsem o tom, streamerce, se omlouvám, pokusím se jí to vynahradit a vyvodím z toho důsledky. Jo? Je to furt aspoň chlapský. A takhle šovinisticky se kroutit, jak žížala. Ty pičo, Je to ubohý. A hází to špatný stín na streamery obecně. A kdyby si třeba zeptal Rudy, tak on řekne, že já házím špatný stín na streamery, protože tak to vypadá, že nejúspěšnější streamer je skurvený adolescent, co furt mluví zprostě a ještě za to dostává hry dřív. Tak kam se pak máme posunout jako scéna? No, no. Ty házíš velký tlíštín, stín, protože jsi tlustý. Uver. Vojta, za mě charakter, kdyby mi se, se zastal malý streamerky, kterou neznáš, za mě klobouk dolů. Jo, já jsem dva dny byl za White Night a já jsem vyloženě prostě se zastával ty vole holky, kterou neznám. Já jsem vyloženě byl definice ty vole White Knight a Simpa, chápeš to? A mám to zapotřebí, kámo? Posune mě to jako vejš na příčce českých streamerů, no asi ne, že jo, když jsem u stropu. Ale vole, nakonec jsme se někam dobrali. Já jsem dostal nějaký do nás, aby... Můžu si jí dohrát svůj Starfield. Nej, nejvtipnější teda za mě je, že celý tohle to drama i okolo hry, kterou ani Takže Je to kurva vole dlouhá RPG hra, na kterou tady prostě nebude sledovat os, Takže já jsem rád, že jsem se popral za AI překlad, který nepoužívám. U hry, kterou nedohraju, protože prostě ty vole lidi víc zajímá drama a kolektorky v okolo než ta samotná. Hele, jako, no, 10 eh. hodin je dlouhá. Ta hra nemá 10 hodin, šéfe. Jo. 10 hodin má v případě, že rašneš hlavní dílou linku a skipuješ každý dialog. Pak ano, dá se dokončit za 10 hodin. Ale reálně, když si hraješ jako nějakým volnějším tempem, tak je to spíš tak těch 30. Já tam mám teďko 25, ale hej. Pojď to se jako, že mám tě rád, ale někdy ty tvoje srandy a jokey dávají jenom smysl pro ty teens. No nebo lidi, co jsou permanentně zna, online a viděli no. každý film a hru jako já, to jsou ty konstantní reference. Nakládat někoho zde jenom kvůli tomu, že ho nemáš rád, je dost hnusný. Pokud chceš zanechat nějaké rozumné chování, chtělo by to změnit. A teď prosím tě, Heperko, reaguješ na co? Jako na to, že jsem Vorudovi jako něco řekl po tom, co on jako opakovaně zmíní, že to je slečná a ne zrovna pěkná. Navíc já tady mám jednu fotku z, uh, prosím tě, 4 Games 2019 a teď nebudeš věřit, kdo tam je, ty vole, se mnou na té fotce. A jsme tam jak největší parťáci. A Grail to komentuje, jako kdyby tuhle aféru udělal sám. Asi je uražený, jak se naposled musel taky, omlouvat. Taky, no tak, ale víš co, důležitý je, že pan Grobner sleduje opravdovou alfu, která se zásadně neomlouvá nikdy. Já vždycky jako sleduju radši influencera, který se nikdy neomluví, protože to neumí, než někoho, kdo řekne, hele, tu první reakci jsem dělal na základě toho, co psali v chatu ve dvě ráno a byla chybná a proto jsem jí smazal. Byl jsem kokot. To je fakt rozdíl mezi tím, jestli jako opravdu v těch chlapech vidíš alfa samce a lá, ty vole Andrew teď nikdy neudělám kurva chybu, nebo jestli reálně už jako se jako dostal někam, no. Ale hej. Ty maráš vole. Tohle je důvod, proč, se, proč, už se Agrael nedá brát ve svých názorech absolutně vážně. Tyhle, tohle je tak sladký číst retrospektivně, teď, když už prostě víme, jaký to bylo a je to z jejich strany přiznaný. To je tak sladoučký. Utopil se ve vlastním egu. Hm, no, no. To, co je pravda, už není důležité. Důležité je, to se lidi do krámu a z čeho máš prospěch píše fanoušek Frajera, který dva dny bude mlžit, než aby prostě napsal sory. Byla to lidská King, chyba. Baby. To je dobrý. Na straně jedné je já překladatel, který svou práci zahýbal českým trhem a na straně druhé lokalizační týmy a herní distributoři, bez kterých bych samozřejmě Agreus neměl všechny ty fajnové spolupráce. Uh, já do roku 2018 jsem nedostal jedinou hru dřív a furt jsem byl nejsabovanější a nejdonatovanější streamer. Jo. To jakoby, Navíc tu spolupráci se Starfieldem placenou, to je přímo s Bethesdou, tam jsme reálně skipnuli českou distribuci, jo. To jenom jako říkám, že jako česká Senega je super a dostal jsem tadyhle tu třeba úžasnou kolektorku Elden Ringu a dost často mám od nich klíč dřív, to je nice. Ale zrovna tady a ten Starfield jsme šli přímo na Bethesdu, protože si mě přímo vyžádali. To moment, když jako na ty international komunikaci, tak jako pak samozřejmě jako ta česká scéna už jako se na ní nemůžu úplně vymlouvat, že jo. Ve videu říká, že Pařanský raj nepadal jediný důkaz, že Češťům neukradl, ano. A to, že slečna nepadla také žádné důkazy o krádeži, ho už netrápí. No, až Já na, to, to že, uchladím. až na to, že podala a potvrdilo se to teď, takže schválně pro všechny, kteří nevidí, jak fungují překladače. A pozor, a nebo se jen nechali ukolébat agrelovou agitací? Počkej, pro všechny, kteří nevidí, jak fungují překladače, takže to je i pro Rudu? Nebo se jenom nechali ukolébat agrelovou agitací pravdy? Ty vole, to je krásný slovní spojení. Zkuste si napsat do Google větu MI. Ten MF, on napíše dva odstavce a pak řekne: Já vám řeknu, jak funguje překladač DeepL. Dejte si do Google MI stupid. Tohle je na hranice, je fakt jako na hranici sebeparodie. To je, to je neuvěřitelný. Uvidíme, kolika z vás překladač vyhodí stejnou odpověď. <laughs> no. Tady je jeden obrovský problém. Ta hra se nepřekládá přes zasraný Google překladač. Což by si měl vědět, protože ten Ruda to určitě zmínil tisíckrát, že mají Deep L Pro Ultimate. Ne Google překladač. Dohaj zlu, vole. Edit. A pozor. Vtipné ještě, jak se Agrel snaží degradovat pařanský ráj za jeho paywall češtiny u Red Dead. Ano. Moc dobře si vzpomínám, že se poprvé objevila funkce záznamu prouze pro sebe on se tak povyšoval na to ostatní, když tvrdil, že se mu to zdá ubohé a že tu funkci nikdy využívat nebude. A podívejme, čí obsah už je tak rok na Twitchi za paywallem. Můj? Souhlasím. Ale to je můj obsah. Ne čeština. Zadarmo, která je daná na hru, kde se to nesmí dle pravidel po Rockstaru spoplatňovat a já nechci za záznamy tři stovky, aby si měl jednu přeloženou hru po tom, co ti první kapitolu dám zdarma. Takže pokrytectví z mojí strany definitivně. Ale já jsem spíš ten čl typ člověka, který ti řekne, hele, tohle jsem udělal rok, rok zpátky jako špatně, než abych to dál dělal, ale hlavně zapíral a zapíral. Uf. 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 Nechápem, aký idiot dokáže uvěřit člověku, slečně, čo nikdy nic neproložil a tvrdí mu, že mu ukradli preklad. No, tak teď jako doufám, že po jako dnešním videu jako všichni, no. Hlavně keď ten zloděj člověk, lomeno tým, který proložil za půl roka 38 her a spravil do nich stovky korektur. Hm? Právě no, o tom je to uvěřitelný a přesto jsme tady. Celý stream od Agraela je od začátku zaujatý útočný hejťácký narudu, No, protože se choval jako píčus. Veď ten blbeček nechal Rudovi dopovědět jedinou větu. Žasné, ale věřím, že od Paranského ráje se dočkám kopec dalších přiložených her. Pravda vždy zvítězí. No, tak minimálně ta poslední věta je ve finále pravda. To se stalo. Tohle z toho se mu vyplnilo. Nic vezdem, a v tom videu se vlastně Rudaj sám přiznal. Kámo, ne asi! To je prostě, vole, ten Rudaj tam, ale to, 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 bylo Baldur's Gate a ultimátně to nakonec prostě platilo na tohle. Ale musel to za něj říct ten editor ultimátně. Bo programátor. Koho to reálně trápí? A tak to všechno překládá AI. Přesně, ty vole. Opravdu, bez prdele, kdyby to dělalo, tohle je ten problém s AI, že ho musí obsluhovat lidi. Zatím. Že fakt jako ten největší problém těch AI překladů, že za nima jsou rudové a programátoři a streameři a lidi, co mají ego. Lidi, co z toho mají, co k tomu mají nějaký důvody a mají nějaký srdíčko a nějaký ego a pak jsou schopni dělat takovýhle píčoviny. Mně se zdá Ruda jako pohodový člověk. Pokud se říká, že tu češtinu neukradl, tak bych mu věřil už, protože už má nějaký překlady za sebou. Navíc, proč by to dělal, když má od toho lidi, aby češtiny tvořili? Samozřejmě se mohou mýlit. Můžeš, možná. Teorie, co když Ruda věří, že neudělal nic špatně a prostě se na to vystral jeho programátor? Co Jsem vyloženě říkal včera a hej. Prosím, nepleť pojmy editora programátor. Já bych strašně nerad. Tady je průser, že Ruda i on sám o sobě mluví jakožto programátoři i já nemám jinak možnost, než jenom jako je, pokračovat v jejich rétorice. Aby to bylo jasný, o kom se mluví. Jo? Takže se ti omlouvám, ale jo. Ruda je asi rusák, stále všem vyhrožuje trestním oznámením a přitom sám porušuje zákony o 106. Wow. Boomer Spike, kam ten psal vyloženě, podle mě i několik komentářů jim u Rudy. Až přestanu, přestanu, panu Fischerovi chodit lidi, každou chvíli, boys, každou chvíli mě Ruda nejenom předežené ne v subcountu, ale je to tím, že než byl Ruda, byl tak dobrý, ale já prostě umřu. Mohl být dělat do redakce zpravodajství České televize. Svojí objektivitou by tam skvěle zapadl. Jakože ultimátně ve finále, jako teda mám pravdu? Ok, cool. Otázka je, zda by jeho základní vzdělání stačilo. The king, baby. Jaký je to pocit, že někdo se základkou ve finále teda jako opravdu stojí ty vole na té straně, která má pravdu? Hmm. To bolí, co? Já chápu, ono to je stejně napíčů, jako když ženská ukáže, že umí překládat. Tak je stejně napíčů, že někdo se základkou je ve finále nejsledovanější a milionář. Jo? Je to na hovno. Pro spoustu lidí to je napíčů. Jsou lidi, pro který to bude inspirativní příběh. Že si řeknou: Ty vole, wow, asi je to o schopnostech a ne o vzdělání. Pro zakomplexovaný kryply to vždycky bude útok na ně. Vždycky to bude o jejich egu. Tohle napíšu. Já jsem. Já mám vejšku, já jsem udělal všechno správně a stejně nejsem tam, kde je vojta. A mě to sere, až svět kvůli tomu není v pořádku. Eh, no, no. Hele, ale to je boj prostě každýho. Navíc, co je komu do toho, kolik lidí dělá češtiny? Jo, sorry, já jsem skočil z jednoho komentáře, odřil jsem kokot. Chápu, že být jedničkou českého Twitche může mít opojný účinky na jeho ego. To souhlasím. Prachy a to, že tě sledují tisíce lidí a to, že jsi v tomhle věku na takovém místě, je velký zásah na ego a moje sebevědomí od střední školy šlo obrovsky nahoru a můžeš ho mít i v nezdravých vejškách a pak potřebuješ reality check a dostat přes přezdržku. Což jsme tady měli čtyři týdny zpátky, že jo? Kde s vole jsem opravdu měl teda jako slušnou katarzi a sebereflexy. Primárně díky vám, že jo. To, co tady předvádí za ad hominem jednostrané útoky, je zahranou mého vnímání slušnosti a úcty. A jako Ruda tam jako je úctivý a slušný měl, a pokorný člověk? Měl. že si Ruda svými výroky a hráčským neskylem sám vysloužil pověst takového Andreje Babiše herní komunity vůbec nerozporuji. <laughs> ok, tak to je férový. Nicméně obvinění slečny by mělo být podloženo tvrdými daty a ne nějakým nic moc nevypadajícím srovnáním překladů. Důkazní břemeno je na její straně a zatím neprokázala vůbec nic. Celá kauza je absurdní v tom, že léta, létají obvinění o nad nelegálním překladem. Hm? Celé to je jenom dojmologie, založená na sympatích nad jednou nebo druhou stranou. U mě prohrál pan Fischer, bohužel. Tak. A bohužel. Koho zajímá, jaká drama Queen? Co nikoho nezajímá, kdo na tom pracoval, kolik hodin a kdo si vzal češtinu druhého, jenom súpravu pár slov. Prostě stáneš češtinu a hraješ, vole, víc člověka nezajímá. Jako jo, pro spoustu lidí to takhle bude, nicméně vzhledem k tomu, kolik lidí sledovalo tady z tu dramu, ať už u Rudy, ať už tady, ať už live nebo na, nebo na záznamech, tak teda já si troufám tvrdit, ale nemám to podložený datama, je to jenom můj dojem, že je víc lidí, kteří slyšeli o téhle dram, dramě, než kolik si stáhlo překlad do toho lidí, do toho Starfieldu. Primárně teda tím, že ten Starfield ještě furt nejde aktivovat, pokud si za něj nedal 90 euro. Vojta Lomeno, pan Fischer, by měl poslat té paní Dono aspoň 2000 korun jako podporu. On je number one se tak by jako král mohl udělat toto královské gesto. No? Přece je lepší. Dobrat se vole k omluvě a k nějaký pravdě a zpátky jako k respektu a reputaci nebo 2000 korun. A hlavně proč 2000 korun, kámo, já jsem byl ve Forbesu, dejme tam třeba 20 000 korun. Já si myslím, že jako tadyhle ty by to teď vyměnil, vole. Fr, podle mě by měl poslat taky hodně peněz, protože toho má dost. Fr, no cap. Kdo je ta holčina a co doteď přeložila? Protože ty jsou vždycky jak divně ty mezery prostě od těch rudových fans. Já, každý komentář, který je od rudových fans, já jsem přesvědčený, že oni opravdu musí, jim nezbývá nic jiného než braní toho rudu do krve. Protože oni bez těch překladů by fakt byli totálně v prdeli, protože oni nevládnou ani tou češtinou nikdy, jakmile je psaná. Nestraně mě ruda nemusí přesvědčovat o tom, že něco neukradl, protože vydávají každý týden češtinu. Čímž mě přesvědčí ta buchta, že jí to ukradli. To je úplně úžasný. To jste fakt jako opravdu. To je fakt ten babiš style. Ten babiš nemusí mě přesvědčovat. Tady je důležité, že každý tři měsíce přidá důchodcům. To, že to je z mých peněz a daní, nebo z mých vnuků a dětí, to mi uprdele. Jo. On nemusí jako vůbec, to tady důležitý je, že dál bude dělat věci, které jsou v mém zájmu. Jestli to odserou ostatní, to je v pohodě. Důležité je, že já furt budu na tom v pohodě a líp, než kdyby tady nebyl. To je úžasný, to je prostě fakt krásný, ale blbý je, že ty vole, fakt jako lidi mají tenhle mindset, ne u blbých prostě AI překladů, ale opravdu pak i u té vrcholné politiky. <laughs> tohle je taky, to tohle tím, je top to jsem to, určitě to, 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 to bylo skvělý. Ty vole. Vojta z podle statistik stoupla návštěvnost na stránkách Pařanský raj o 189%. Další ruda V, další ruda dvojité V, baby. Potom jim už vydat prostě tu hodinu, 50 ale tam určitě byl skvělý, vole. To bylo skvělý, ale Tak určitě skvělý, fresh komenty. To je celkem relevantní argument. Udělal 25 češtin, které neukradl a najednou jednu, který ukradl. To se byl by hledá důvod, proč by kradl a je to pochopitelný. Jo, jasný. Já s tímhle souhlasím. Na první pohled, kdybys vůbec nevěděl, kde je Ruda a jakou má historii od toho února do teď, tak si řekneš, proč do prdele po 25 češtinách, který dropou jako první a opravujou je, by tohle měl zapotřebí od někoho, kdo udělal první češinu. Fakt jako na ten první pohled. Kdyby to měl střelit, tak to střelíš ten ty vole, ten gól tomu Rudovi, že to je úplná píčovina. Jo. Že to je asi tak pravděpodobný jako já, který má tisíc her ve Steam knihovně. Takže třeba nový Far Cry bych si stáhnul z torrentu, protože se mi za něj nechtělo dávat 70 euro. Je to asi taková píčovina. Co řekneš, ty vole, takže mi jako tvrdíš, že Vojta vole, který kurva dostává všechno distribuce, má tisíc her a má ty vole na účtě vole sta tisíce, tak jako nedal 70 euro za nový Farka a mrdává jako tady Ubisoft a streamuje to a vydělává na tom. Tomu by nikdo nevěřil. Ale pak by přišlo kámo prostě video ty vole, pak by přišlo video, že fakt mám tam ten krek a že jsem si ho omelem ukázal na ploše. A najednou by to bylo, ty vole, on je fakt takovej žid a já bych ty vole dva dny točil videa. Já jsem jenom chtěl vidět, v jaký fázi jsou kreky. Já už jsem dlouho nekrekoval hru, tak mě jenom zajímalo, jestli to je tak jednoduchý, jako když jsem byl na střední. A tady to mám koupený a retrospektivně bych si ještě jako koupil, že jo, tu Ubisoft kopy a teď bych ukazoval, že už to mám jako koupený a že to, co jsem ukazoval na tom předchozím streamu, bylo chyba a tohle z toho. A pak nakonec po třech dnech by vydal video z mrdu, se řekl by, Hele, já jsem mluvil s Vojtou po telefonu a on mi řekl, že tu hru fakt krekne, že potřebuje 70 euro na večeři s Lukášem, že na to mrdá, volá, že obyslou, už jsou stejně dementi. <laughs> <Yes, yes, yes. laughs> Jistě. Jako, já souhlasím s tebou z z toho prvního dojmu si říkáš, proč do prdele? Proč by to dělal? A víš, co je vtipný? Kdyby Ruda fakt každou tu češtinu dělal ručně, on sám přesto DeepL, tak si myslím, že by to fakt neudělal. A neměl bych k tomu důvod. Ale tím, jak to prostě dělá tým a ty lidi tam fluktujou a prostě vlezeš na Discord, ukážeš, že máš DPL a rovnou můžeš být překladáš A seš tam, takhle tam seš. Jo. No tak. To je asi jako kdybych já tady nechal vole každého dementa moder. Oh. Pak se ti stane třeba to, že musíš řešit vole každý rok nějaký skurvený offline chat dramata o tom, kdo zase něco napsal Mášovi, že jo. Jo, prostě Jo, to, to outsourcování na další lidi má svoje trable. Poslední léta už Vojtu moc nesledu, ale miluji, když je drama, tak ta slovní zásoba, co on má, když grilluje někoho, jako je ruda. Oh bože. Takhle to opravdu nefunguje, píše mi Fak. Jako myšleno to, myšleno, jako takhle to nefunguje, je jako v, v rudově překladatelským týmu, ok, to je možný. By the way, on ty videa nesmazal, on je jenom schoval, ale neschoval je z hlavní page, když klikneš na jeho kanál. Já odmítám věřit tomu, že by Ruda jako prostě ty vole, jako udělal takový fuck up. Okay, čo je, čo je to? On... to já... já proč prostě i v jednu ráno skoro musíš vždycky ještě přijít ta extra třešínka na dortu. A to je dobrý, to si můžeš... Škoda, škoda. Proč by to video dal neveřejný a i tak vypnul komentáře? Je, já se snažím pochopit prostě mozek, který operuje na úplně jiných impulzech, než jsem jako já schopný chápat. Přiznám se, že o tímto videem slyším poprvé a já i češtiny mě vůbec nezajímají. Čistě z jeho vyjádření je to ale pěkný nechuťák. každý, kdo má aspoň základku, ví, že kecá a toho jeho programátora bych chtěl vidět. No to jsme slyšeli dneska. Je mi svým způsobem líto. Starý chlapa chová se, jak kdyby bylo max 15. Uf. Vojtás! Zloděj křičí, chyťte zloděje, jde se hrát. Ready Fox, prosím tě, a co já jsem ukradl? mimo teda svých jako jednotek pozornosti a svůj vlastní skurvený čas tím, že jsem se tady ve tomu věnoval poslední tři dny. Jako největší zloděj jsem já sám, protože jsem se vomrdal o tři dny svého času, no. Který, vole, čím budu starší, bude určitě cenější, no. Když Ruda hovoří o nudnosti a žádným se na videách a streamech, tak zřejmě hovoří o sebe. O sobě! Nebo co vlastně robí? Kdyby ho Agradus nezpomněl, tak by ani nevěděl, že existuje. Ty vole. To je poprvé, co jsem viděl někoho 30 minut brečet a neurojít ani se Ruda je real man, real fo, fo, fucking man. Omg, já už jenom vidím, jak Ruda otočí a obviní Ofiko češtinu, že ukradli tu jejich. Kam ty schizo momenty. to reálně tam von opravdu, ty vole. Tam ti řekne, jak tam fakt to, jak to točí live a vůbec se nad tím nezamyslí a pak to prostě vidá. To nestříhá, on fakt jede všechno first feels patra tak tam fakt jako ty vole, mohlo to být od Indiana. Nebo těch ženských mohlo být víc. Nebo to třeba mohla dostat od Vojtěcha, i když si to jako úplně nemyslím. Ty vole, a nebo se spoučila s těma překladama her a oni mě chtějí potopit dohromady všichni tři. To fakt jako ty, ty jak tam prostě pracuje. A přitom tyhle to nejjednodušší řešení a sice zeptat se toho programátora, hele, prosím tě, řekni mi to upřímně, ať se k tomu můžeme jak vyjádřit, ale <laughs> tam prostě jako nepřijde, jo. Genius. Něco mi říká, že se brzy dočkáme pokračování. Oh. Ty piču. Na tohle jsem se těšil. Rychlá akce, podívám se na minutář, hodinu a padesát. Počkat, cože? <tějí> si ho nezbejvá. Mrknu na to, nebudu to určitě vůbec pauzovat. Bude to in and out, rychlá 20-minutová akce a pak můžu dál hrát League of Legends. <mýdavý> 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 <sydavý> ty no. Počkej, že mi chci říct, že když mám ty vole vodkáz prostě. Když mám vodkáz... tak si furt můžu dělat na ty videa. Ty vole, jasně, že jo. Já jsem tak dobrý programátor, že jsem si vygeneroval rudovo neveřejný video, abych si prostě to klidně ještě třeba mohl boje po streamu přehrát znova a pohonit si tam. No, to je jenom tak, abyste viděli. Ten Vojtěch Agrelus je pro mnoho lidí velkým vzorem. Největší český streamer. Považován herní, tak je asi. Sem nepovažován. Jako jediný předčasný přístup do Starfieldu Za mě osobně mi přijde zbytečný, jo? A je to jeho osobní názor, jo? Víš co? To jako s tím nemůžeš rozporovat. Aspoň z mého pohledu na sledování, protože kvalita videa je úplně tristní. A kvalita přednesů teprve? oproti třeba tomu mému 4K HDR 360 60 skutečný HDR. True. Ale dobrý, říká se, že obraz není všechno důležitý, je ten obsah, který je taky dost smutný, protože... Je smutný. Říká člověk, který seděl dva dny na prdeli a prostě a jednoduše a vyloženě mlžil a obvinil všechny okolo sebe, jenom ne svoje vlastní lidi. On tam vlastně vulgární, Nedokáže pořádně pobavit. Jo. Rudo, to máš pravdu. Poslední tři dny jsi byl nejlepší bavič To jako, sorry, ale to, na to se nechytám. A vlastně úplně jako nepřidá žádnou hodnotu navíc. Přesto v rámci naší končiny, protože je to tady opravdu co se týče streamerů a těchto influencerů dost jako oproti zahraničí špatný a bledý. Je to špatný, je to bledý tady v Americe všude. ty, ty, ty. Vojta nemusí sedět každýmu, ale je kurva možný někdo, kdo u hraní řekne dvě slova za minutu. Hodnotit se je zábavný a co ne? No tak jako hele, někdo má rád, když streamer drží hubu a jenom tam prostě jako je, tak nějak jako v tom žlutém rohu. So baby, OK, boys, se je jedna ráno. Starfield, teda Starfield. Long Drive nedohraju, protože prostě a jednoduše... Já si myslím, že jako tohle byl trošku opojnější moment, než u je těch pět tisíc kilometrů. mi chybí 400 kilometrů, jakoby. Došla šťáva? No ne, že došla šťáva. Já jsem jako fresh, jo, ale... Spíš jako prostě došel čas. Ale, ale důležité je, že pokud Ruda fakt jako nepřijde s nějakou ultimátní mega sračkou a finálním plot twistem, jak kdyby natočili so 4 nebo v šestku, nebo osmičku. Tak je aspoň prozatím, protože určitě bude ještě v budoucnu nějaký drama, vole, o překladech. Tak je, tak je prozatím konec. Takže aspoň jako dole máme uzavřený a můžeme se vrátit zpátky ke svým nudným videohrám. Hele, mám být stoprocentně upřímnej, dneska odpoledne jsem se reálně začí, začal bát. Dneska odpoledne jsem začal mít trošičku strach, že tím, jak je to klasicky, jako je ty vole War vydaný a začne to ty vole tahat, on včera řekněme, uh, začíná to tahat jako prostě nějaký vole vyšší jako to vyšší prostě jako tisíce, deset tisíce vlastně jako views. Tak jako jestli se ukáže, že nemám pravdu a že fakticky tam ještě je jako nějaký fuck up nebo něco prostě, že jsem opravdu jako vsadil na špatný dostihový koně, a jako po druhý budu muset říct, že jsem rudu z ničeho nařknu a nemám kurva pravdu. Ale tentokrát ne, protože jsem to přežil z chatu ty vole ve dvě ráno, ale protože opravdu jsem na to reagoval skrze tři nebo dvě separátní videa. Já jsem si fakt jako říkal, ty vole, já jsem fakt retardovaný. Já jsem fakt jak retardovaný. To je přesně jak s Davskarem, přesně. Já úplně v klíječku můžu být na vrcholu, můžu si pobírat svoje donaty, svoje saby, a neřešit tyhle sračky, nebojovat boje, který, jsou, který nejsou moje. Nejít do fajtů, který nejsou moje. Netejkají se přímo mě a mých kámošů nebo mýho streamu. Ale už jsem prostě zkousnul. A jel jsem na dřeň. Ale to je výsledek. No. Takže hej. Takže hej. Ruda má ale pravdu, jsi zcela zbytečný. Přidal si sem z YouTube, dokud si neměl optiku, pouze si využíval jistýho streamera, dokud ti nezapojili slušnej net a pak si ho odkopil, aby si měl víc peněz pro sebe. True! A to neznamená, že jsem zbytečný, to znamená, že jsem pijavice. Což jsem na vašich šrajtoflích. Čet, děláte si prdel. Teď jsem si všimnul. My po třech dnech máme mega Včko. A Chonkers je furt top do 2000 korun po pěti streamu, kde je takováhle katarze. Podle mě už si mě nevážíte. Já jako slovy Rudy a programátora, že já se na vás nevyseru. Vy jste mi teď tak zkazili náladu, že už nemám vůbec chuť tady vlastně jako pro vás to dělat. Vojta to Ruda efekt dnes nefungoval. Já si myslím, že fungoval krásně. Sorry, to už to nebylo dostatečný drama. Děláš si prdel, dneska bylo vyloženě, bylo jako něco jako v finále telenovely. Harry Zík za dvě kilo časa, to Kartoník za kilo děkuji. Hojtas, není to, že víme pravdu dostatečná odměna. Če, to, že tady jste, to, že jste mi kryli záda, psali komentáře, reálně konstruktivní kritika a vaše vlastní myšlenky. Ty pičo, to je jasný, že to je dostatečný. Zdělám prdel, vole. Zub mimochodem ty 2K, co máš poslat tý streamerce, co psal ten frajer v komentu. Ano, jo, Maša. Postav se! Postav se! Postav se! Dobrý. Ta taktická lednice mě vždycky, vždycky